Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak, halo, halo, zdravím vás a vítám. Ahoj Martine, zdravím tě, jsme slyšet do vysílání. Já bych řekl, že 100%. Ty určitě, já jo. Také a tak ještě VK. Tak VK, zdravíme tě taky, vítej ve vysílání a hezký pátek no, při všem. Slyšíme se. No, ahoj Vítku, ahoj Martine, já ho zdravím, no dneska začínáme dřív, no 12 minut, takže se hned pustíme do prvního tématu, já zdravím všechny naše posluchače a budeme toho dneska mít dost. Tak, je to na vás, pánové, je to vaše. Na internetu se objevují šokující záběry z kostela v italském Bergamu, které připomínají výjevy z období středověku při morových ranách. Hrobník uvnitř svatostánku zatlouká hřebíky do desítek rakví z těly zemřelých, které podlehly virové nákaze. Kdo je zodpovědný za nedostatek roušek, respirátorů a plynových masek ze skladů v celé východní Evropě po roce 1989? Ušijte si sami vlastní roušku. A co třeba si ušít vlastní plynovou masku? A nebo si vyřezat respirátor ze dřeva? Z dalších probíhajících výzkumů vyplývá, že pokud máte krevní skupinu A, hrozí vám vyšší riziko nákazy COVID-19 než u ostatních krevních skupin. Naproti tomu lidé s krevní skupinou 0 mají výrazně nižší pravděpodobnost nákazy. Převratné zjištění čínských vědců odhaluje čerstvá studie z Wuhanu a ze Shenzhenu. Šokující svědectví dvou nemocných českých dívek na YouTube odhaluje absolutní nepřipravenost českého zdravotnictví na koronavirus. Dívky od doktorů slyšely: otestovat vás můžeme tak asi za týden, až budete umírat nebo se dusit, volejte si záchranku. Poradil jim doktor a poslali domů s paralenem. Na otestování se čeká až týden. Do té doby nelze ani vytvářet seznamy lidí z okolí nakaženého. Jak je to VK tady s tou krví? Jedná se o zjištění, které je převratné, nebo na co to poukazuje? A v té souvislosti jsme viděli všichni video Marka Zatloukala v fakultní nemocnice v Brno, kteří mu ho také vykopli, ať se nemohl dovolat do krajské hygienické stanice. Přijel tam na vlastní pěst, protože u sebe odhalil příznaky nebo pozoroval příznaky koronaviru, přijel tam a oni ho vykopli s tím, že nemá potvrzení od krajské hygienické stanice. Takže takto se u nás kontroluje. Máme přes 800 případů nakažených koronavirem v České republice. Tak VK, co s tím, jak funguje tedy české zdravotnictví? Tak já si myslím, že každý ví, jak funguje české zdravotnictví. Rozhodně je nepřipraveno na jakoukoliv epidemii. A nepřipraveno je z toho důvodu, že ta hlavní linie, obranná linie, která by měla být tou klasickou občanskou obranou nebo obranou frontou v případě takovýchto velkých událostí, tak to jsou systémy civilní obrany. Civilní obrana byla před rokem 89 koncipována právě pro tyto situace. Pro rozšíření obrovských virů, obrovských epidemií, pro rozšíření v případě útoku bojovými viry, biologický útok, chemický útok, stejně tak i útok termonukleární, to znamená, před rokem 89 fungovaly v celém Československu sklady civilní obrany. Tam byly plynové masky, tam byly roušky, tam byly pláštěnky, byly tam dezinfekční prostředky, bylo tam úplně všech. Co se stalo po roce 89, když opilec vašich Havlů se uchopil moci? No, došlo k tomu, že všechny tyto sklady byly zprivatizovány, byly rozkradeny, lépe řečeno, protože to nebyl organizovaný systém privatizace, to bylo rozkrádá. Přišlo se na to v roce 91, to si možná pamatujete. A všichni se ptali a říkali si, tedy to samozřejmě není v pořádku. A začalo vyšetřování. No, ale to bylo zastaveno, protože na těch rozkrádačkách se podíleli některé osoby, které byly tehdy ještě vysoce postavené, to by bylo na jinou diskuzi, a zkrátka bylo rozhodnuto rozhodnutím vlády o zrušení těchto civilních obran, respektive v rámci takzvané nové koncepce obrany. A
nebo z onoho rámce civilních obran, což byly do té doby jakoby civilní systémy, tak to bylo převedeno na armádu a na ministerstvo zdravotnictví. To znamená, bylo to předelegováno. No a zbytek toho příběhu znáte. To znamená, v České republice a v Československu, ale mluvíme teď o České republice, v případě termonukleárního úderu není vůbec nic. Všichni pochcípeme úplně kompletně jako mouchy. Pokud by došlo samozřejmě za podpory amerických bratří k vehnání Evropy do války s Ruskou federací, všichni pochcípeme jako mouchy, protože nikde nejsou prostředky civilní obrany. Nikde. Já se vás zeptám, kontrolní otázka. Víte, jakou máte velikost své plynové masky? A druhá otázka. A víte, kde ta plynová maska je uskladněna? V případě ohrožení a když se rozezní sirény termonukleárního poplachu, víte, kam si máte běžet pro masku? Nevíte. Protože žádné ty masky nejsou. V systémech nosatého řízení po roce 89 bylo rozhodnuto, že všechny země bývalé Varšavské smlouvy budou obětovány v procesu nasunování nového světového řádu, kde kojové budou otroky. A slovanské národy jsou určeny k likvidaci. To víte. Nejprve v námezdní pracovní pozici za třetinové, čtvrtinové mzdy jako otroci, jako slave. Slavic slaves. A těch 30 let je realizováno. A to podívejte se dnes. Přijde krize a lidé si musí šít doma roušky. To je chucpe. Za to se nakupují za miliardy a miliardy a miliardy korun, stovky miliard, tanky, helikoptéry u amerických bratří samozřejmě. A lidé si doma musí šít z županů, z různých triček, své pomocí roušky. No, tomu se ještě samozřejmě dostaneme. Ale co je důležité? Tato vlna, to znamená toto napadení společnosti koronavirem, a teď mluvím o celé Evropě, bude využito samozřejmě především k zadlužení jednotlivých národů. Po skončení této krize budou vytvořeny obrovské schodkové rozpočty. Obrovské schodky. No a někdo si bude muset půjčit. Země, které se nechtěly zadlužovat, si budou muset pořádně zadlužit. Budou si půjčovat u britských bank. A když mluvíme o britských, tak to raději škrtněte. Ten přívlastek britské banky jsou samozřejmě židovské banky. Zcela jednoznačně bude to Národní banka, National Bank of England, samozřejmě Rothschildova banka, protože to je pod ní. Takže od domu Sion si budou jednotlivé evropské země půjčovat zhruba za 10 měsíců po skončení vlny, první vlny koronaviru, na své skotkové rozpočty pro rok 2021 v řádech stovek miliard korun a podobně. To je samozřejmě už dopředu dané, s tím se počítá. Podívejte se, co dělá třeba hlavní židovské křídlo, bankovní ČNB, co začalo dělat. Vidíte, že koruna klesla k 28 korunám, mluví se o 31 korunám, 32 korunám, že klesne v průběhu dalších 2-3 měsíců. To znamená obrovský propad měny, české měny. Je to samozřejmě součást určitého spekulativního modelu. Já jsem viděl zrovna nabídky, je to spekulace takzvaně na propad české koruny a donucení České republiky, aby přijala euro. Je to součást onoho konceptu pana Neumanna, je to asistent Ursula von der Leyen, který říkal, že když se vytvoří krize, tak Česká republika velmi ochotně přijme euro. V případě, že se podaří stlačit českou korunu do krizové oblasti 32-33 korun k euru. Takže ano, to je součást onoho procesu. Koronavirus tomu samozřejmě pomůže. Zcela jednoznačně. Takže co se týče toho, co je důsledkem té vlny, tak je to nepřipravenost. Samozřejmě.
někdo by měl vyvést důsledky za to, proč koncepce ochrany národa není realizována, proč 30 let neexistovala, žádná koncepce. Prosím vás, a teď mluvíme jenom o viru, který sice velice agresivní, budeme se tím ještě zabývat v dalších tématech našeho dnešního vysílání, ale je to jenom virus. Není to úder jadernou zbraní, aby to bylo fakt vážné. Jenže ty důsledky jsou v podstatě komparativní, protože ať už jde tedy o virovou nákazu, tedy o můžeme říkat biologickou, ať už jde o chemický útok nebo jaderný útok, tak v žádném z těchto případů nemají lidé žádné systémy centrálně řízené ochrany a obrany obyvatelstva. Já nevím, jestli jste se nad tím zamýšleli. Samozřejmě, že ti starší, kteří si pamatují dobu před rokem 89, tak se nad tady tím zamýšlí. Mladí lidé ne, vůbec netuší, co se děje. Ale tohle to je hlavní problém toho, že tohle to je zdvižený ukazovák, je to varování, co to znamená, že jak je nepřipravená společnost. A potenciální nepřítel, teď jaký nepřítel? Kdo může být potenciální nepřítel? Může být kdokoliv. Tak zjistí, že evropské státy jsou na tom tak špatně, že nedokážou chránit své obyvatelstvo vůbec při takovýhle událost. A před rokem 89 v rámci Varšavské smlouvy se počítalo se všemi těmito eventualitami a proto i ten, že to vezmeme do těch pejorativních rovin, i ten bolševik chtěl chránit vlastní obyvatelstvo. A dnešní demokratura chce chránit vlastní lidi? Dnešní demokratura vás má úplně v p. To znamená, to je posun, ten kvalitativní posun dolů. Těm komunistům aspoň šlo o to, abyste přežili. V případě úderu jakéhokoliv chemického, biologického, termonukleárního. Ale tomuhle režimu po roce 89 už je úplně jedno, co se s váma stane. Vezměte si. Vy platíte zdravotní jako zaměstnanci sociální, o lidech, jako jsou živnostníci, vůbec nehovořím. Platíte daně, jako podnikatelé odvody, všechny tyhle věci vyplatíte. A přijde krize, a ve chvíli, kdy potřebujete pomoc, vám státní úřady a ústy hlavních gosudárů, to znamená představitelů vlády, řeknou, vezměte si jehlu a nit a začněte si šít roušky. To není těžké. A tady jde o princip. Co až přijde třeba ten termonukleární úder? Vystoupí někdo z těch ministrů a řekne, my nemáme sklady civilní obrany, my jsme je před 30 lety rozpustili, nechali rozkrást. Vezměte si, prosím vás, jehlu a nit a ušijte si plynové masky. Buďte tak hodní, buďte o té dobroty, my je pro vás nemáme. No, já vím, že tohle je jako dotažené do extrému, ale přesně takhle v téhleté situaci se nachází jednotlivé země Evropy. Úmyslně neříkám Česká republika, protože to bych ukazoval naprosto zbytečně na jeden konkrétní stát. Tohle je problém všech takzvaných nejenom bývalých zemí východního bloku, ale to je problém i tady Německa, to je problém všech západních zemí z historického hlediska trochu jinak způsobený, protože se nepředpokládalo, že proběhnou nějaké procesy a ani tady nikdo jako neplánoval nějaké velké ochrany a obrany obyvatelstva. Ale všechny tyto bývalé východní země východního bloku měly před rokem 89 tyto koncepty ochrany a obrany obyvatelstva. To dnes není. A sami asi pochopíte, že v případě jaderného úderu nebo jakéhokoliv válečného
vyvíjení událostí v Evropě by nebyla ani obrana, protože čtvrtmilionová armáda po roce 89 byla jakoby transformována v České republice do jakéhosi expedičního sboru o velikosti, co jsem se díval, nějakých 14 260 vojáků, kteří jsou v činné službě. Pak jsou tam vojáci, kteří nejsou v činné službě, a pak jsou tam civilní zaměstnanci. Všechno, když to dáte dohromady, je to nějakých 20 tisíc lidí i s civilními zaměstnanci, nějak tak. A většina těch vojáků je tam, to jsou, všichni jsou profesionálové, samozřejmě, ale však ani nejsou tajné ty studie, které říkají o tom, že v případě vojenského konfliktu by toto vojenské těleso bylo schopné bránit Českou republiku nějakých 5 dní. Jako, jo, 5 dní, a ti hlavouni z generálního štábu argumentují tím, že ta obrana by neprobíhala přece vlastními silami. Tu obranu kolektivně zastřešuje Severoatlantická aliance. A asi podobně jako zastřešuje, zastřešuje Řecko, že? Prosím tě, jedna myšlenka. Já jsem chtěl dokončit. Jasně, v pohodě, promiň. Myšlenka je zásadní. Kolektivní obrana, jo, že to vyřeší. Kolektivní obrana. No tak dnes vidíte tu kolektivní obranu, když Spojené státy odmítly pomoc Evropě kompletně, Itálii odmítly dodat ventilátory, roušky, nic. Donald Trump zakázal vývoz veškerého medikálního, všech medikálních záležitostí, veškerého zboží zdravotnického ze Spojených států, zakázal vyvést svým spojencům do Evropy. Ještě nevypukla válka. A podívejte se, spojenec nás zradil. Když Andrej Babiš řekl, že jsme ve válce s koronavirem, už nás zradil hlavní spojenec. Spojené státy. Zrádce. A tohle to opakujte na všech webech, na všech sociálních sítích, tenhle ten příklad. Všude o tom pište. Všude. Na všech diskuzích. Američané zradili své spojence v Evropě. Je to důležité opakovat, protože ještě nezazněl první výstřel případné války a už nás Američané zradili. A kam se musíme obracet o pomoc jako Evropa? K Číně. Čína dodává ochranné pomůcky, Čína dodá respirátory, Čína dodá roušky, Čína dodá dezinfekční prostředky, Čína dodá testy na testování pozitivity koronaviru podezřelých pacientů, kteří přijdou se testovat. To znamená, je to neuvěřitelné chucpe, a generálové, nejenom armády ČR, ale všichni generálové teď šoupou nohama, drží se za nos, nevědí, jak se mají vyjadřovat, nevědí, co mají říkat, protože se ukazuje, že transatlantické vazby v kritické chvíli selhaly totálně. Dochází na moje slova, která jsem pronesl před 4 roky, že když dojde na krizi, Američané Evropě nepomohou. A zdaleka nemusí jít jenom o válečný konflikt. Vůbec ne, vůbec ne, vůbec ne. Stačí obyčejná krize s virem a Američané končí. Starají se jenom o sebe. Tento den zemřelo v Itálii dalších, co jsem se díval, nebo to je údaj ze včerejška, 436 lidí, to asi ze včerejška, 436, dnešní údaj jsem se nedíval. To vůbec ani nechci nějak rozebírat. To jsou tragédie. Itálie by potřebovala nejvíc pomoc v Evropě, úplně nejvíc. Nedostala žádnou pomoc. Obrátila se na Spojené státy, nedostala. Jsou toho plná italská média. No, a mluví o tom na České televizi? Nemluví. Všechno je utajený. Mluví se jenom o tom, co je mediálně přínosné pro ně. To znamená neinformovat o pravdě. Jenom to, co se jim hodí takzvaně do krámu. Takže Italové jsou
A teď v situaci, kdy oni velmi výrazně podcenili to, co se tam děje, tento nasunutí toho viru bylo tak brutálně rychlé a jsem jako přesvědčen o tom, že se nepovede zjistit, jestli kolik lidí přivezlo do Itálie ten virus, jestli to byl jenom jeden pacient, nebo současně v jedné chvíli to bylo více lidí, kteří se třeba vrátili z nějaké obchodní cesty z Číny, tehdy počátkem, myslím, toho února, jak se tam vlastně rozvíjelo postupně. To znamená, že to se asi nezjistí, ale to, co se tam děje teď v té Itálii, v posledním článku na Aeronetu, vidíte to video, víte i ze zpravodajských serverů, že tam umírá tolik lidí, že krematoria nestíhají spalovat lidi. Takže se za městem, za Bergamo, se vykopávají, jsou tam buldozery, bagry a hromadné hroby. Tam vykopává armáda, která navíc v noci, aby to nevyvolalo chaos mezi lidmi a znepokojení, tak vojenská nákladní auta v noci z nemocnic v Bergamu za město odvážejí stovky a stovky mrtvých a teď se rozšířují takové ty spekulace, jestli náhodou jako měl bych pro to pochopení v této situaci, zdali náhodou italská vláda netají ta čísla, skutečný rozsah těch úmrtí, protože ty záběry a svědci z Bergama říkají, že to neodpovídá ta čísla. Že v celé Itálii za včerejší den nějakých 467 lidí, že to vůbec neodpovídá. Jenom v Bergamu, že to vypadá, že odvezli minimálně 2,5 tisíce lidí za jednu noc mrtvých. To znamená, já to nekritizuju v téhleté situaci, v téhle chvíli, protože to by ještě více vyvolalo jako nějakou tu paniku v té Itálii. Itálie potřebuje pomoc, ale podívejte se dost dobře, znovu se podívejte, že v této kritické chvíli nikdo Itálii nepomůže a rozhodně ne spojené, co se v Atlantické alianci, jako jsou Spojené státy. Spojené státy totiž se dopustily podle mého názoru zločinu proti celé civilizaci. K tomu se ještě dostaneme. Virus, který pochází z laboratorního výzkumu z největší pravděpodobnosti amerického námořnictva. Čína se rozhodla, že zřídí vyšetřovací komisi zapojení Spojených států do vývoje bojového viru. To je dnešní informace. Číňani do toho jdou velice tvrdě. Chtějí zjistit, odkud pochází ten virus. A proto Spojené státy spustily obrovskou damage control kampaň s cílem za každou cenu odvést pozornost od skutečného viníka, kdo stojí za vytvořením tohoto viru. Všimněte si, že Američané, my se k tomu ještě dostaneme, ale Američané vědí moc dobře, o co se jedná, odvolali své vojáky ze cvičení Defender 2020 z Evropy. Bude jenom malé cvičení v Pobaltí, k tomu se dostaneme, ale zkrátka oni vědí moc dobře, co je to koronavirus. A vědí to kvůli tomu, že vědí, odkud pochází, znají jeho parametry a z největší pravděpodobnosti vědí, kde byl vytvořen. Ne kde vznikl, kde se zmutoval, ale kde byl vytvořen. Takhle, jak to přesně říká. K tomu se ještě dostane. Takže já bych k tomu jakoby našemu dnešnímu úvodu, když vlastně jsme začali, tak bych řekl, že za tou krizí toho koronaviru je ta první fáze, to znamená nepřipravenost jednotlivých států nabídnout v případě biologického útoku a pokud bychom mluvili o útoku, ano, je to útok na nás všechny, ale nemusí to být ve smyslu chápáno, ve smyslu, že někdo to rozsypal, rozstříkal, nějaký útočník, ale je to biologický útok ze strany toho viru proti nám všem. A tento biologický útok v podstatě je válkou, jak řekl Andrej Babiš, že jsme ve válce, to řekl velmi správně, jako to bych se podepsal, ano, je to válka, ale na tu válku musí být armáda připravena.
to znamená potažmo rovná se občané, musí být připraveni. No a příprava nebyla. Narychlo se tedy zjišťovalo, kde sehnat bojové prostředky, rovná se ochranné prostředky, kde, kdo je poskytne, nikdo je neposkytl, kromě Číny. To znamená, Čína je teď tím hlavním partnerem a velmi těžce se to zkousává jednotlivým generálům, jednotlivým protičínským aktivistům, jednotlivým hřibům a dalším představitelům pražského magistrátu. Velmi těžce se jako jim k tomu vyjadřuje, raději se nevyjadřují vůbec, protože teď je to Čína, kdo pomáhá. Nikdo jiný. Ano, samozřejmě Čína si za to nechá zaplatit, no logicky, ale jako co to je, když třeba, já nevím, Česká republika zaplatí nějakých 800 milionů nebo 1 miliardu nebo 1,2 miliardy za stovky a stovky tun zdravotnického materiálu a příslušenství a tak dále. Ve srovnání s tím, když někdo chce nakupovat za stovky miliard nějaké helikoptéry a za další stovky miliard nějaké tanky a které by skončily zase kde? Dámy a pánové, kde skončí ty nakupované helikoptéry pro armádu ČR, ty americké Vipery a všechny ty další? No, skončí zase v zahraničních expedicích americké armády, kde je česká pěchota, české expediční sbory budou opět sehrávat roli fíkového listí americké armády, znamená, budou jim dělat takzvané alibi, zase v další akci, v další operaci. A už to nebude třeba Afghánistán, bude to třeba, nevím, nějaká země v Africe, kde Čína teď získává své pozice a kde se mluví o Číně, že Čína se příliš jakoby roztahuje ve střední Číně, těžba nerostu a tak dále. Znamená, bude zase snaha vyvolat občanskou válku v nějaké takové zemi, aby Číňané byli z té země vyhnáni a tam někdo bude muset zase stabilizovat tu situaci. No a kdo to bude? No zase zřejmě americká armáda, a bude to armáda zase se zařazením nějakého fíkového listí, nějakých stovek vojáků z takzvaně zpřátelených zemí Severoatlantické aliance, znamená fíkové vojenské listí. Je to velmi známé. No, takže já říkám, raději zaplatit Číně 1 miliardu a nějaké drobné za zdravotnický materiál pro nějakých 10 milionů obyvatel České republiky, než nakupovat zbraně do amerických válek a jednotlivých zahraničních expedicí České armády, kde nemají co pohledávat. Že nechápu tu kritiku, jakože Čína si za to účtuje. No tak ano, tak ať si účtuje. Protože jsou i horší situace. Jsou situace, kdy chcete koupit a oni vám to neprodají. Jako třeba americká firma Gilead, myslím, ona se píše Gilead, ale Gilead, že ho říkají, to je výrobce oné látky Remdesivir na léčbu, to je antivirotikum na léčbu tady těch různých SARSů a MERSů a tady těch koronavirů, že by to snad mělo fungovat. Oni si to nechávají, no a k tomu, aby společnost Gilead mohla jako poskytnout České republice Remdesivir, tak tam muselo být schválení americké vlády. Protože oni to mají jako strategickou látku, kterou neprodají a neposkytnou kde komu. Takhle se chovají Američané. Když nejste kamarád, nechají vás chcípnout. Takže zase na straně druhé to ještě štěstí pro ty kriticky nemocné pacienty na Bulovce, myslím, že leží na Bulovce, ti tři, kteří jsou, nebo v Brně, ve fakultní nemocnici, ty mě když tak omluvte, kteří jsou v tom kritickém stavu kvůli koronaviru, takže by měli jako přijmout a měli by dostat tady ten Remdesivir po odsouhlasení americké vlády. No, takže takhle se chovají spojenci někdy. Jste spojenec? No, posloucháte, dostanete lé. Neposloucháte, dostanete h. Takže já jenom znovu jako opakuji, že na alternativě vedeme samozřejmě válku. Je to válka opravdu
aby lidé se dozvídali to, co se skutečně děje, protože z mainstreamových médií, z mainstreamových časopisů, z mainstreamových novin, z mainstreamových serverů, z mainstreamových televizí a rádií se dozví jenom dezinformace a lži. Od rána do večera, od pondělí do neděle, jenom lži a dezinformace. My se k tomu ještě dostaneme. Jako zase poslední lež vyrobila česká mainstreamová média s tvrzením o údajné studii amerických vědců, že prý koronavirus je přirozeného původu. K tomu se ještě dostaneme, takže já ti předávám Vítku slovo a pustíme se do dalšího tématu. A jenom k tomu úvodu VK podotknu, že doufejme, že ti věrní, pravověrní tibetisté, tajvanisté a další protičínští aktivisté, jako je Miroslav Kalusek, jako je Zdeněk Hřib, jako je Pavel Šafr například, tak rozhodně si žádnou čínskou roušku na svoji hubu nevezmou a budou dále působit tak, jak působí doposud. Uvidíme, jak se budou chovat. Ale půjdeme na další téma. Česká molekulární bioložka podrobně vysvětlila, proč zastává názor, že koronavirus vznikl v laboratoři, ale ve Spojených státech se kvůli tomu strhl poprask do takové míry, že na serveru Nature Medicine se objevil text, který se snaží tvrzení vyvrátit s odkazem, že jde o přirozenou mutaci. Na začátku analýzy je plné vyvrácení, na konci už se ale mluví pouze o nízké plausibilitě a o potřebě nasbírat více dat o tom, jak to tedy doopravdy je. Doktorka Soňa Peková odhalila příliš nepohodlnou pravdu a obyčejným lidem ve videu vysvětlila věci, které měly asi zůstat laické veřejnosti natrvalo zapovězené. Co tedy konkrétně odhalila molekulární bioložka Soňa Peková, doktorka Soňa Peková, a jaký byl vlastně ten americký výzkum nebo ta americká studie, která to negovala? Já bych začal tím americkým výzkumem. Ten americký výzkum vyšel jakoby kontraindikace nebo kontrapozice vůči výrokům čínského ministerstva zahraničí, ze kterého v posledních dnech začaly vycházet informace o tom, že čínská rozvědka má validní informace o tom, že koronavirus byl vyrobený v amerických laboratořích, a oni mají dvě teorie, že to byla námořní laboratoř Bethesda a druhá, že byla Silver Spring v Marylandu, laboratoř NAMRU 2. Oni zjišťují, která z nich to byla, ale to v podstatě ani není důležité. Chtějí zjistit, odkud pochází tento virus, a mají podle všech informací validní důkazy, že virus do Číny, do Wuhanu, zatáhli američtí sportovci, delegáti amerického vojenského sportovního týmu, kteří se zúčastnili v polovině října na světových vojenských hrách ve Wuhanu. Že oni přivezli do Wuhanu tento virus. Za měsíc a půl totiž propukla naplno nákaza právě ve Wuhanu. A to podezření Číny a čínské rozvědky spočívá právě v tom, že, jak bylo v podstatě zjištěno, tak oni z kamerových, protože jistě víte, co se zavádí v Číně. My jsme o tom hovořili asi před rokem a něco, o takzvaném sociálním kreditu. Mluvili jsme o tom, že všude se v Číně a v čínských městech montují kamery, montují se vlastně sledovací systémy, rekognizace tváří, propojování s takzvaným sociálním kreditem a tak dále. Čínská rozvědka zjistila, že skupina těchto vojáků byla v oné ulici, na onom tržišti v říjnu, kde došlo k takzvané, kde je takzvaná zóna nula, kde vypuknul o měsíc a půl později ten virus. To je vážné, opravdu vážné. A Čína teď využívá tyhle ty informace jako údernou kartu proti Spojeným státům a zatím neuveřejnila žádné fotografie a vypadá to, že v zákulisní úrovni, v zákulisí na diplomatické úrovni Čína bude zřejmě obchodovat a bude zřejmě používat tyto výbušné materiály jako nátlakovou páku na amerického prezidenta, aby zrušil sankce proti čínským firmám, proti Huawei a tak dále. To znamená, bude
využívat ji jako nátlakovou kartu proti Spojeným státům. A dá se očekávat, že Čína ve správnou chvíli, pokud uvidí, že to nemá třeba ten potřebný požadovaný efekt, tak ty informace zveřejní. Nicméně, i v Číně politikům tečou nervy a ukazuje se, že některé výroky, které zazněly 11. března při slyšení v americkém kongresu ze strany ředitele CDC Roberta Redfielda, vyvolaly skutečně znepokojení i na takových úrovních, jako je například mluvčí čínského ministerstva zahraničí, který uveřejnil svůj Twitter výrok, kde vyzval Spojené státy, aby odhalili svého pacienta nula, aby Spojené státy začaly být transparentní a aby se přiznali, odkud pochází koronavirus, protože se klidně mohlo stát. On tam píše, že američtí sportovci, kteří přijeli do Wuhanu v říjnu 2019 na vojenské sportovní, na vojenské světové hry, že mohli přivést tento virus. A ten řev, který se i hned po tomto výroku začal ozývat ze strany amerických bratří, naznačuje, že husa byla trefena přímo na komoru a jako potrefená začala kejhat. To je naprosto jasný signál, protože ta kanonáda těch výroků, nejprve s tím začal Mike Pompeo, potom skupina vědců z, tedy ten hlavní, ten pochází z Kalifornie, spolu dalšími kolegy, aby to mělo mezinárodní charakter, z Británie, z Kanady, tak udělali onu analýzu, že koronavirus z největší pravděpodobností, že nevěří tomu, že by měla laboratorní původ, ale že vznikla nějakou běžnou mutací někde v přírodě. A obrovská kanonáda mainstreamových médií, která tvrdí, že tím je to dokázané, že ten virus nemá žádný laboratorní původ a odkazují se na tuto nedokonalou studii, která navíc vůbec ani není studií, ale je to takzvaný paper, vědecký paper. Není to tedy velká analýza, studie obrovská, ale jenom paper, ve kterém je uvedená hypotéza. Hypotéza autorů této analýzy, že nevěří tomu, že koronavirus vznikl v laboratoři. A svoji hypotézu tam podporují a podkládají některými sekvencemi, některými poznatky z jiných virů, ukázky toho, jak fungují některé jiné atypické viry, že které se mohou také jakoby přírodně nějak zásadně změnit, to znamená odkazují tam na jiné případy. A problém je v tom, že na konci není žádný důkaz. Je tam hypotéza, že nevěří tomu, že to má tento umělý laboratorní původ a že ke skutečnému zjištění původu je třeba nazbírat více dat. To je tam uvedeno v závěru, v conclusion oné studie, onoho paper. No a co se stalo? Čeští mainstreamoví novináři, ať už Novinky, i Dnes a tak dále, oni vždycky něco převezmou z nějakých tiskových kanceláří, něco si to přechroupou, vyplivnou to, udělají z toho článek. Tak oni udělali obrovské titulky, kategorické, že virus, že bylo prokázáno, že virus nepochází z laboratoře. Přitom to je lež a obrovská dezinformace. Nic takového v tom paperu prokázáno není. Je tam pouze ze strany těchto vyjmenovaných vědců vyjádřená hypotéza, že oni nevěří tomu, že by mohl virus pocházet z laboratoře a pro skutečné zjištění, odkud pochází, je v té studii uvedeno, že je třeba nazbírat více podkladů a více dat, takzvaně z pole. No a co to znamená?
Myslíte si, že ti to novináři neumí si přečíst krátkou studii, nebo že si ji neumí přeložit, někde kdyby neuměli anglicky překladači, nebo že by tomu nerozuměli? Ne, je to součást agendy. Agendy na ochranu amerických zájmů v Evropě, potažmo přímo v České republice. Protože na Američany teď se začnou sypat všechny ty špíny, které oni mají, jak se říká, zanechty, všechno, v čem oni se vrtají, to všechno se jim začne sypat na hlavu. Kompletně. Protože jestliže Čína oficiálně ústy svého tiskového mluvčího ministerstva zahraničí obviní Spojené státy, že Spojené státy mají pacienta nula koronaviru, tak to znamená, že koronavirus pochází ze Spojených států. A od toho je jenom jeden krok k tomu, aby se zjistilo, že pochází z nějakého amerického vojenského výzkumu. Z nějaké laboratoře. No a pokud by to bylo pouze v této rovině, tak bychom řekli, nebo někdo by řekl, je to pouze spekulace čínské vlády. Odvádí pozornost, řekl bys. A někdo by řekl, asi to tak může být, je to tvrzení proti tvrzení. Jenže onoho 11. března tohoto roku došlo ke slyšení v americkém kongresu, kde mluvil a zpovídal se a svědčil šéf americké CDC Robert Redfield. A na dotaz senátora, tedy kongresmena, odpovídal tedy na jeho otázku. A kongresmen se ho ptal na to, jestli v minulosti mohli ve Spojených státech zemřít lidé, kteří byli chybně diagnostikováni jako ti, kteří zemřeli na chřipku, ale ve skutečnosti zemřeli na COVID-19 nebo na COVID-19. A ředitel CDC mu odpověděl, ano, testy, které provádíme dnes, opravdu v některých případech toto potvrdil. A to úplně mění situaci. Co to znamená? Z dostupných údajů, to máte v tom článku, a to si přečtěte, jenom za minulý rok CDC přiznala, že od 1. října 2019 do 1. února tohoto roku 2020 zemřelo ve Spojených státech na chřipku. Bylo diagnostikováno, že zemřelo na chřipku 12 tisíc Američanů. Jiné údaje, které pochází i z jiných zdrojů než CDC, to jsou většinou okresní nemocnice, soukromé private hospitals, soukromé špitály, tak uvádí číslo ještě vyšší, 30 tisíc Američanů. Ne za rok, ale jenom od 1. října do 1. února tohoto roku. Od 1. října 2019 do 1. února 2020. Za tuto dobu zemřel. A Robert Redfield jako šéf CDC 16. března řekl, že CDC má k dispozici testy na koronavirus teprve od, on říkal minulý pátek, a to bylo 6. března, to znamená Spojené státy mají teprve od 6. března testy na koronavirus. To znamená všechny osoby, které zemřely ve Spojených státech za takzvanou chřipkovou sezónu, ta začíná v Spojených státech tradičně 1. října, i v jiných zemích samozřejmě, ale CDC sleduje vždycky takzvané sezóny 1. října, myslím, že to končí 1. dubna, myslím. A to jsou ty sezóny. A takže od 1. října do 1. února zemřelo podle CDC 12 000 lidí ve Spojených státech. A teprve od 6. března tohoto roku oni dokážou zjistit, jestli to byla chřipka nebo koronavirus. Všechny osoby, které zemřely před 6. březnem tohoto roku, byly oficiálně vedeny, že ve všech případech zemřely na chřipku, ani v jednom případě na koronavirus. A jak se ukazuje, co je důležité, kongresmen, který zpovídal
šéfa CDC v kongresu Roberta Redfielda, tak se ho zeptal, jestli jsou prováděny takzvané post-mortem nebo posmrtné testy ze vzorku zemřelých, tedy oni už jsou samozřejmě dávno pohřbení, ale když zemřou, tak se odeberou vzorky do ampulí, do ampulek a uloží se do chlaďáku kvůli výzkumu později a tak dále, a tak dále. Takže zpětně z těch vzorků zjišťují a všimněte si v tom videu, já jsem k němu dělal ty titulky, jak on tak jako ostýchavě jako říká, že ano, že některé případy byly teď diagnostikovány od té doby, od toho 6. března, kdy umí diagnostikovat CDC koronavirus, tak zpětně postmortem bylo zjištěno, že někteří, kteří zemřeli v minulosti a byli označeni původně jako, že podlehli chřipce, že ve skutečnosti zemřeli na koronavirus. No a je to skandál, protože se ukazuje, že Spojené státy kryjí svého pacienta nula. Čína udeřila na americkou vládu a chce slyšet, kde se nacházel americký pacient nula. Kde se nachází vzorky CDC se všemi vlastně zemřelými pacienty na chřipku a kdy Spojené státy detekovaly svého prvního pacienta nula. A právě tiskový mluvčí čínského ministerstva zahraničí řekl, my to chceme vědět. Na Twitteru tam napsal, buďte transparentní, Američani, buďte transparentní, kde a kdo je váš pacient nula, v jaké nemocnici se léčil, v jaké nemocnici zemřel, kdy to bylo, jaký byl čas, jaký byl datum. A CDC odmítá tyto informace poskytnout. Protože Roberta Redfielda se na to ptali američtí novináři, zástupci New York Times, ptali se ho na ně a on tvrdí, že prioritní úkolem CDC teď je testovat Američany, to znamená ti, kteří mají příznaky a že je nedostatek těchto testů a že není čas testovat vzorky dříve zemřelých, že na to bude čas potom někdy v budoucnu to testovat. To znamená, že co to znamená? No, že to odsouvá. Chápete? Takže Američané se v tom začínají topit. Kompletně. A ta panika, která se odehrává na českém mainstreamu, je kvůli tomu, že všichni jsou to loutky, samozřejmě amerických bratří, takže se snaží za každou cenu mermomocí chránit americké transatlantické partnery. My dokážeme jejich pozici dokonale rozbít a rozmlátit. Protože přinášíme informace, které vycházejí na povrch a já znovu opakuji, rozdíl mezi konspirací a skutečností, pravdou, tou skutečnou oficiální realitou je v poslední době několik málo týdnů. To znamená, mezi konspirací a realitou se doba zkracuje. A oni to vědí, začínají dostávat depresi, začínají upadat do paniky, protože, jak se ukazuje, ten virus má skutečně velice agresivní parametry a tím, že Spojené státy zrušily cvičení Defender 2020, tak to znamená, že vidí moc dobře, jakým způsobem se ten virus šíří. A já bych měl opravdu velké obavy, je to spekulace, ale určitě jste zaregistrovali ty informace, že koronavirus se šíří na vzdálenost zhruba 5 metrů a ve vzduchu vydrží aerosoly tohoto viru zhruba 3 hodiny. To je ta informace, asi stará jeden den. Ona je starší mnohem déle, ale teprve, myslím, včera česká média se odvážila tady ty informace přinést. Na některých površích vydrží ten virus až jeden měsíc a myslím na plastech, konkrétně plasty a kovy. A co oni vlastně teď říkají, že dosah, aerobní dosah, to znamená vzduchem, že nějakých 5 metrů, já bych byl k tomu velice skeptický. A to z toho důvodu, že Američané zrušili cvičení Defender 2020.
A my si to musíme rozebrat, protože to je souvislost, která je velmi zásadní a možná by z toho bylo jako extra téma našeho pořadu, ale já to dám dohromady s tímhle. Američané připravovali cvičení Defender 2020 2,5 roku. Chtěli přemístit do Evropy 20 000 kusů vojenské techniky, spolu s nimi 20 000 vojáků, dalších 17 000 vojáků mělo být již tady amerických, kteří jsou tady v Německu a kteří jsou v Itálii na základnách, to znamená plus dalších 17 000 amerických vojáků, 37 000 Američanů a dalších několik tisíc vojáků všech členských zemí Severoatlantické aliance, s výjimkou, tedy co mám informace, s výjimkou Turecka, které je na nože se Spojenými státy a nechce se toho účastnit, ale to je s otazníkem velkým, tak by se účastnili tohoto velkého cvičení. A oni to odpískali. A odpískali to kvůli koronaviru. Kvůli hrozbě koronaviru. A teď. Všichni ti vojáci, kteří by se tohoto účastnili, tak by byli minimálně prověřeni. Byli by otestovaní. To znamená, nebyl by problém ty vojáky otestovat, že jsou zdraví, že nemají koronavirus a poslat je tedy na ty cvičební poligony do toho Popalatí, kde vlastně by neměli důvod se něčeho bát, protože na těchto vojenských cvičeních široko daleko není žádný civilista, od kterého by mohli něco chytit. To jako kdybyste očekávali, že na střeleckém poligonu někde v Doupově, že prostě tam, když ještě byl v provozu, nebo nevím, jestli ještě je v provozu nebo není, ale mnoho jich bylo zavřeno samozřejmě po roce 89, tak kdybyste na aktivním vojenském poligonu očekávali, že tam budou chodit civilisti, no to podle mě, že nebudou. Během vojenského cvičení už vůbec ne. Takže proč tedy oni to cvičení zrušili? Z jakého důvodu? Kvůli chřipce, kdyby to někdo vzal takhle do důsledku, že koronavirus je taková horší, brutálnější chřipka, to znamená kvůli chřipce, ten virus zdeklasoval úplně celou americkou armádu a zrušil celé cvičení Severoatlantické aliance. Kvůli tomu, myslíte si, že ti generálové, ti jestřáby v tom Pentagonu, by to shledali jako důvod ke zrušení takového cvičení. I z politického hlediska, že by to odsouhlasili zrušení. Jistě víte, že ani náhodou. Pokud by nehrozila obrovská hrozba americké armády z něčeho. A teď z čeho? No, z koronaviru. Co to znamená? Jak by se tedy ten koronavirus mohl dostat třeba na ten vojenský poligon do oblasti toho, tedy těch přesunů toho Polska, do oblasti všech těch tří pobaltských republik, do těch cvičebních prostorů vojenských, jak by ten virus se tam mohl dostat? Když tedy ti vojáci by byli vojáci, nikdo z civilistů se k ním nepřiblíží, jak by se ten virus tam mohl dostat? No, mohl by se tam dostat aerobně, vzduchem. No, jenže to potom nedává příliš smysl s těmi výroky různých politiků, že ten virus se šíří jenom do vzdálenosti 5 metrů od úst nakaženého člověka. To znamená, co se potom děje s tím virem, který má velikost zhruba 100 nanometrů. To je velikost koronaviru přibližně. Ta velikost je tak malá, že pokud tedy se jedná o takzvaný aerosolový kapenkový přenos, což je drtivé většině případů, to znamená někdo něco vykašle, a ty malé kapenky jsou jenom o něco větší, to jsou mikrokapenky, je lepší říkat, nebo správně bych si měl říkat nanokapenky, to se nepoužívá, ten výraz, ale mikrokapenky se používá. Ty kapenky jsou zhruba dvakrát větší než ten virus. To znamená přibližně 200 nanometrů. Ta velikost je tak malá, že ty kapenky se drží na prachových částicích ve vzduchu. A čím menší ten virus je, čím je lehčí, tak ta kapenka s tím virem
se udrží určitou dobu ve vzduchu, aniž by klesla směrem dolů. A při této v podstatě pozici těchto virů záleží teď na vzdušném proudění. U normální chřipky dochází k tomu, že vzdušným prouděním, když je vítr, dochází k narušení buněčné stěny chřipkového viru. To by bylo na jinou diskuzi, proto když je někde průvan, tak se říká, vyvětrejte si, protože ten průvan zabije ty chřipkové viry. Ty viry jsou velice poměrně primitivní. Hlavně ty chřipkové. Jsou velice nakažlivé, ale primitivní. Ale tenhle ten koronavirus, samozřejmě to si musíme uvědomit. Ten koronavirus zřejmě má jiné parametry. Už jenom z toho, co paní doktorka Peková říkala, je zde určité riziko, já říkám pravděpodobnost, že ten virus větrem může být unášen, ale opravdu daleko, aniž by došlo k narušení buněčné stěny toho viru. Pokud tedy ten virus se nachází v bodě A, tak vítr ho může přenést o 250, 400, 500 kilometrů někam jinam. A tam ten virus vdechnou američtí vojáci na cvičebním poligonu. No. Takže bylo potřeba zrušit cvičení Defender 2020. Takže já vám garantuji, že Američané vědí, s čím máme tu čest. Nejde ani o to, že ten virus by byl nějak prudce agresivní, tedy on je agresivní, ale že by to byl zabiják. To znamená, že by zabíjel, já nevím, desítky procent lidí, že by to byla, já nevím, nějaká šílená forma eboly, kde prostě nikdo jakoby nepřežije, nebo ani, dokonce ani mor nebyl tak agresivní, aby zemřeli úplně všichni. Byla koncem středověku, počátkem novověku, byly morové rány, kde úmrtnost byla zhruba 20-30% obyvatelstva, to znamená 3 lidi maximálně z 10, což teda je jako obrovský číslo, ale zdaleka se to nedá přirovnávat prostě tady těm chřipkovým virům a různým SARS, MERS a tak podobně. Každopádně znovu, jak jsem říkal, už myslím před 2 týdny, u tady těch bojových látek, u těch bojových virů, pakliže by opravdu koronavirus měl charaktery bojového viru, není důležité zabít vojáka, ale pouze ho učinit neschopným boje. To znamená oslabit ho, aby ulehl a aby nějakou dobu se nemohl hýbat. To znamená, jakoby ho nakazit. Nemusí, protože ani v dnešní době, kdyby někdo chtěl použít biologické zbraně, tak by spíše uvažoval o to, aby dokázal infikovat velkou část populace, která nebude schopná například domobrany. To znamená, máte zemi, která spoléhá na domobranu, a aby domobrana nebyla schopná, tak by se použila bojová látka na bázi biologické zbraně, zbraně nějakého viru. Ti lidé by v rámci karantény, v rámci epidemie ulehli a nebyli by schopni obrany, domobrany své vlastní země. To jsou jenom vlastně takové ty modely, ty scénář, ale ten hlavní omyl je v tom, že si mnoho lidí myslí, že bojový virus znamená, že bojový je od toho, že má zabíjet lidi. Pozor, to není pravda. Bojový virus má zneschopnit armádu nepřítel, aby například začala zvracet, aby například, já nevím, měla potíže s dýcháním. To znamená, nemusíte vůbec usilovat primárně o zabití toho vojáka, ale pouze o jeho neschopnost pokračovat v boji, být vojákem, neschopnost být nasazen v bojovém prostoru, v bojovém poli, a to bohatě stačí. Z tohoto důvodu znovu se ukazuje, že doktorka paní Peková to, co ona řekla v návaznosti na vlastně ten výzkum
toho viru a všechny ty informace, které vlastně jsou známy okolo koronaviru, tak v tom rozhovoru pro slovenskou televizi Teatry uvedla právě ten zásadní důvod, proč ona si myslí, že ten virus může mít laboratorní původ. A ona v tom videu to nádherně vysvětlila úplně i laické veřejnosti. Zkrátka, přirozená mutace probíhá v částech viru, které jsou této mutaci uspůsobeny a jsou řízeny. A mutace v tom viru je od určitého segmentu řízena. No a jsou to ty části, které se týkají takzvané strukturální nebo takzvaných strukturálních proteinových vazeb, to znamená tam, kde se vytváří to tělo toho viru. To je to, co se mění, to, co se takzvaně morfuje, to, co se mění svoji strukturu, dochází k mutaci. Ale ten zaváděcí úsek tRNA zůstává v podstatě neměný, protože tam je centrála, tam je velín. To je jako v podstatě BIOS v počítači, kdy vy můžete mít na počítači nainstalované Windows, vy tam můžete mít Linux, vy tam můžete mít, já nevím, macOS, další operační systémy, ale ten BIOS, na ten nikdo sahat nemůže. Ten tam je, můžete ho vylepšit třeba nějakým upgradem, lehce, ale nikdo se v něm vrtat nemůže. A právě ona správně řekla, paní doktorka, že kdyby to bylo přírodně, to znamená přírodní proces, tak to vypadá, že do toho velína někdo vtrhl, někdo to tam celý přeházel, přemazal záznamy, sekvence, jednotlivé sekvence RNA, které vložil úplně nové do toho velína, některé úplně vymazal, některé pozměnil, a kdyby to byl náhodný proces v přírodě, no tak by to nemohlo fungovat, protože náhoda, chaos nedokáže vytvořit řád a systémovou organizaci nějakého systému řízení. To znamená, kdyby to byl náhodný proces, tak ten virus by zemřel, protože ten velín by byl úplně jako rozbombardovan. Ale ne. To znamená, ten virus v tom velíně, to znamená ten systém toho, jakým ten koronavirus se množí, jakým mutuje, tak ten proces je řízený z upraveného zavaděče, systémového zavaděče tohoto viru. Znamená této šroubovice RNA. Kdo to udělal? Kdo to provedl? A proto, z tohoto důvodu, to její video, ten rozhovor, je centrem takové pozornosti i amerických bratří. Protože její video je překládáno do angličtiny, už jsem ho viděl na italských webech, na amerických webech, to znamená překládáno, aby lidi prostě viděli, že česká bioložka říká toto a toto o původu koronaviru. Tím se stává nebezpečná pro americké bratry a pro všechny, kteří jsou zodpovědní za výrobu tohoto viru. Protože můžeme být tupí. Můžeme si myslet, že když odbornice a špičková bioložka něco říká, že nemá pravdu, že tomu nerozumí a máme věřit novinářům českých mainstreamových serverů, kteří tvrdí, že ten virus má přirozený původ, protože to říkají nějací pánové ve Spojených státech. Z nichž dva jsou dokonce členové CDC. Dámy a pánové, takhle tupí asi my na alternativě nebudeme a my budeme používat mozek. Takže pokud nám někdo tvrdí, že supervirus, proti kterému nefungují žádná známá antivirotika, který morfuje v mnoha cyklech svoji strukturu, svoje proteinové tělo, aby nemohlo být detekováno antivirotiky v těle člověka, které by je zabily, tyto viry. To znamená, to jsou ty pozice jednotlivé těchto virů, to znamená ty sekvenční části, jako v podstatě jako zámek a klíč, tak mění svoji strukturu, aby nefungovaly prostě generické látky, generická antivirotika. No,
A tohle to jakože vznikne někde náhodně, někde v přírodě. Máme věřit, že se stane, že v hlavním klíčovém místě, v tom vitálním místě toho viru, které rozhoduje o životě nebo smrti toho viru, že nastane obrovská chaotická situace, kde tam najednou všechny sekvenční záznamy RNA se přehází, úplně všechny. A z toho chaosu vznikne naprosto dokonale fungující supervirus, ze kterého má strach i americká armáda, která kvůli tomu ruší největší cvičení v Evropě za posledních 30 let. Dámy a pánové, pokud někdo je takový debil, že si toto myslí, tak ho opravdu lituji. Proto znovu je třeba si uvědomit, že všechno, co slyšíte na mainstreamu od rána do večera, od pondělí do neděle, od ledna do prosince, jsou všechno dezinformace. A informace psané na objednávku majitelů amerických bratří, inzerentů, kteří inzerují kohokoliv, kdo se namane. Proto lidi chodí na alternativu, proto poslouchají alternativu, proto čtou alternativu. Protože nejsme nikomu jinému povinováni, jenom našim čtenářům a jenom našim posluchačům. Nikomu jinému. Lidé chtějí vědět, jak je to doopravdy. Tohle to se ale nedočkáte z přístupu běžných novinářů. Ti totiž píšou tak, jak rozhodnou ti, kteří jsou akcionáři daného vydavatelského domu, daného konzorcia, nebo kdo je velkým mecenášem, kdo je velkým majitelem, nebo kdo je velkým inzerentem, kdo dává nejvíc reklamy takovému médiu a tak dále. Proto mnozí lidé se na to třeba dívají tak, že v dnešní době už nemá vůbec smysl se dívat na to, co píšou mainstreamová média, už lidé odhlašují různé televize, české televize a tak dále a tak dále. Ale tenhle ten proces je pomalý a tenhle ten proces probíhá jenom tak, jak jednotliví lidé takzvaně se probouzí a otevírají oči, protože pro mnoho lidí je stále pohodlnější věřit mainstreamovým zprávám, které vypadávají z tiskových agentur, které jsou vlastněny některými rodinami, které sledují některé své vlastní zájmy. To znamená, je to takzvaná prefabrikace reality. No, takže kdo chce slyšet tak, jak to je to doopravdy, kdo chce slyšet tedy v souvislosti, tak čte alternativu a poslouchá alternativní rozhlasové pořady, mimo jiné i ten náš každý pátek po 19. hodině. Takže já bych to takhle ukončil, tady to téma. Máme 20.19, musíme si dát jednu přestávku, Vítku, nějakých 6-7 minut, nějaký dvě písničky a potom se pustíme do dalších témat. Dobře, VK, pojedeme tak zhruba od té 20.30, takže tak půl hodiny máme tady jedno menší téma, také se týkající koronaviru, takže to si dáme od zhruba 20.30, takže si dáme přestávku, odpočineme si a potom půjdeme dál v našem povídání ještě do 9 hodin dnešního pátečního večera. Martine? Ano, ano, Martin je nachystaný, jdeme na to. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak, dámy a pánové, já vás zdravím a vítám zpět a zeptáme se, jestli nás slyší i druhá strana spojení, jak jsme na tom. VK, seš tady? Ano, jsem tady, poslouchám. Tak, skvělý, já jsem to chtěl nějak překlenout. Tak půjdeme na další téma. VK, jak jsi tady mluvil ohledně americké laboratoře,
námořnické laboratoře, která má vyvíjet nebo která měla být tvůrcem nebo řekněme modifikátorem toho koronaviru. Tak bych se chtěl zeptat na jednu informaci, protože německá BND překazila Trumpovi snahy o převzetí německé farmaceutické firmy, která vyvíjí vakcínu proti koronaviru ze Spojených států, proudí stejně znepokojující zprávy jako z Evropy. Když ale americká laboratoř měla být tou laboratoří, která měla mít největší podíl na vytvoření koronaviru. Každá laboratoř si přece vyvíjí i protilátky na tento virus. Jak je tedy možné, že Donald Trump, třeba že je prezident země, která měla vyvinout ten koronavirus, tak si chtěl kupovat společnost, která vyvíjí vakcínu proti koronaviru od cizího státu a ne od samotného státu, který on reprezentuje, jestli mi rozumíš? No samozřejmě, však v tom článku je to dokonce i na to odpovězeno, z jakého důvodu to je. Přece je to logické. Jestliže vytvoříte nějakou bojovou zbraň, tak chcete, aby nepřítel proti ní neměl obranu. No a problémem je, že zdejší německá farmaceutická laboratoř CureVac vyvinula a vyvíjí, má v poslední fázi testování vakcínu proti koronaviru a chce ho zdarma licencovat všem farmaceutickým společnostem na světě. Zdarma. A teď kontrolní otázka. Jestliže vytvoříte nějaký bojový materiál jakéhokoliv typu, budete chtít, aby nějaký subjekt zdarma prodával licence na obranu proti vaší zbrani? Přece logické, že budete dělat všechny kroky k tomu, aby žádný takový lék v rukách všech nebyl. Protože potom nemůžete kontrolovat přidělování různých léčebných remdesivirů svým spojencům a tím si je vázat jako své vazaly. Vidíte, jak to dokonale zapadá do sebe? Úplně jednoduše. To znamená, máte virus. Ten, kdo je hodný, kdo je přítel se Spojenými státy, dostane remdesivir. Kdo je zlý, bude chcípat. A jak by to hrálo? Jak by to mohlo fungovat, že teď najednou se objeví nějaká německá laboratoř a řekne, a my dáme lék proti tomu viru úplně všem, gratis, zadarmo. No to by totiž hodilo vidle do procesu amerického řízení, globálního řízení Pax Americana, na páté prioritě, dámy a pánové, chemicko-biologické řízení. To on umí velice dobře. Znamená, všechno je to naprosto jasné. To není o tom, že by Američané neměli lék, to je o tom, že by ten lék měli všichni. To je ten problém. To je ta největší noční můra všech amerických farmaceutických společností, že lék by, nedej bože, pro boha, měli všichni. No, protože tím by se snížila cenost toho léku, to jednak samozřejmě peníze, to hraje velkou roli, a ještě něco důležitějšího než peníze je moc nad ostatními vazalskými zeměmi, pokud možno zeměmi celého světa. Proto pro ony tři české pacienty, o kterých jsme mluvili v první hodině, bylo třeba schválit vývoz remdesiviru společnosti Gilead ze Spojených států do České republiky. Jako odsouhlaseno, aby to bylo. Jestli se může vyvést to jakési zvláštní republiky, Američané ani mnozí neví, kde to je, do jaké země a jestli je možné ty chudáky, kteří tam jsou na pokraji smrti, jestli je možné je léčit tím lékem. Protože nikdo jiný nemá licenci na remdesivir, jenom tato společnost. Takže chápete, když nějaká německá společnost něco vyvine a chce to zdarma licencovat úplně všem, tak tím kazí nejenom biznis americkým farma korporacím, ale především americké systémové moci, to znamená americkému systému řízení globální moci amerického systému Pax Americana. Naprosto jednoznačně. Takže to není žádné překvapení, zapadá to naprosto dokonale do sebe a jenom se ukazuje, jak velké úsilí vyvinou Spojené státy na to, aby mediálně odklonili pozornost od skutečného původu toho viru. Veškeré síly napnou.
všechny novináře, všechny budou takzvaně kooptovat, všechny se zaplatí, aby jeli 24 hodin denně dezinformační kampaň na odvedení pozornosti od skutečného původu viru. Protože jakmile se zjistí, kdo je strujcem viru, tak všem to docvakne jako skládačka, vše, jako přepínač, to docvakne, to cvakne a všichni to cvaknutí uslyší. Najednou to všem docvakne. V těch hlavičkách úplně všechno. Rozsvítí se jim lampa, žárovka, světlo, najednou heuréka. Všichni to chápou. Najednou v tom okamžiku. Aha, z toho důvodu Američané si drží Remdesivir. Rozhodují o tom, komu ho přidělí, kdo může být léčen. Aha, no jo, proto chtěli koupit německý CureVac laboratoř, aby nikdo jiný neměl ten lék. Aha, no jo. Všem by to docvaklo jako vypínač na lampičce. Okamžitě. A proto budou nasazeny všechny procesy na to, aby k tomuto nikdy nedošlo. Proto budou šířit všechny ty dezinformace o tom, že nějací vědci, že se domnívají, že nevěří tomu, že to není plauzibilní, není to důvěryhodné v tom, že by to mohlo být vyrobeno v laboratoři, to znamená, hned to od nich ochotně převezmou všichni ti podpindos v těch redakcích, těch mainstreamových, protože musíte si uvědomit, oni nad tím neuvažují. Oni dostanou úkol, hele, tady to napíšeš, tady to máš, vytáhni si to od Reuters, vytáhni si to z tiskovky, tady to napiš, něco, dej tomu nějakou omáčku a dej to tam. Jo, dej to tam na ten server. Takhle fungují. To není novinařina, to je prestituce, to znamená, co napíšete, oni vám za to zaplatí a tím je to jako hotový, tím je to daný. To znamená, poslouchejte odborníky, poslouchejte ty lidi, kteří se nebojí odhalovat tady ty souvislosti. To znamená, paní doktorka Peková zaslouží obrovský obdiv za to, že jako špičková odbornice se nebojí říkat ty své názory na základě těch svých bohatých zkušeností, které má. To znamená, že jí to tam připadá. Že prostě to jako nehraje všechno. To znamená, že to nevypadá, že by to vzniklo přírodně. Že to je až příliš komplexně dokonale fungující na to, aby to bylo jenom přírodně náhodně někde zmutované. To znamená znovu, pokud jste neslyšeli ten rozhovor, tak si ho poslechněte v tom videu, protože to je přesně to, kde se láme ten chleb. A to znamená tam v té chvíli, v tom okamžiku, kdy někdo vám dává informace zevnitř, dává vám nahlédnout pod onu mikrobiologickou pokličku a logickým, a myslím i laicky, pochopitelným způsobem vám vysvětluje, jak to funguje a proč z toho důvodu to se nedá hodit na bedra přírody, že příroda někde udělala nějaký výbuch a z toho výbuchu, z toho chaosu vznikl dokonale, perfektně, jako promazaný dokonalý stroj na šíření viru, to znamená virová nákaza, naprosto dokonalé konstrukce. Pokud někdo tomu věří, tak samozřejmě tomu může věřit, ale my jsme laici, my tomu nerozumíme, ale odbornice, která je kapacitou ve svém oboru, pokud něco říká, tak to má tvrdou validní hodnotu. Je to valuta, tvrdá hodnota, o kterou se můžete opřít. To není blábol nějakého redaktorka někde, to není blábol nějakého esejisty, který píše nějaké eseje, ne. Tohle to je názor odborníka. Z tohoto důvodu já bych paní doktorce chtěl poděkovat za to, že se nebojí a že dokáže si obhajovat své postoje, své názory. To je dnes velice, velice cenná věc, která se jen tak u řekněme odborných pracovníků, ať už se jedná o jakékoliv profese, jen tak nevidí. No, takhle bych to uzavřel, no, jestli Vítko, ještě máme jedno téma, tak bychom se pustili ještě do jednoho. Já bych ještě podotkl k tomuto, že doktorka Soňa Peková ještě uveřejnila tu skutečnost ohledně testování, které standardně stojí kolem 3000 korun. V rámci laboratoří její testování stojí 1264 tuším korun.
včetně DPH, to znamená, že i v podstatě nabourává biznis těch zavedených laboratoří a její laboratoř právě byla dokonce i zavřená. Což už samo o sobě je velmi, protože oni vlastně byli jedničkou a předními odborníky v rámci odhalování těch osekvenovaných genomů, v rámci těch virů, RNA virů a tak dále. Oni v podstatě v rámci metodiky, nebo respektive návodu na detekci toho viru, oni testovali ten vir v rámci Center for Disease Control, který vlastně uveřejnili návod, jak detekovat tento virus. To znamená, oni to měli vlastně všechno absolutně ošéfované, měli to všechno otestované a ten test, který vlastně oni deklarovali, tak byl jednou tak levnější, lacinější než ten standardní laboratoře, které tady máme. Jo. Takže ona vlastně nabourávala i biznis těm standardním zaběhaným laboratořím. No ano, samozřejmě, nabourávala biznis, oni na ní dokonce jako na tu firmu, na tu Tilia Laboratories, oni dokonce jako klekli, že prostě ne, že nesmí prostě testovat tohleto, protože ano, to je nabourávání biznesu. Znovu, je to otázka toho, když něco nabízíte zadarmo a nebo za příliš levno, tak tím strašně škodíte některým biznesu, některým zájmu. To znamená, že někdo doveze od někud nějaké testy a na tom dovozu se někdo napalí. A to bych ještě rozvinul i s těmi dodávkami na té zdravotní pomoci z Číny. O tom nepochybujte, dámy a pánové, že někdo se na tom napalí. Něco jiného je přirozený zisk, že? Přirozený zisk, to znamená nějaký takový, řekněme, morální, ale fakt je takový, že pokud by někdo dokázal vyrábět velice laciné, levné testy, tak bude a začne vadit velice mocným lidem. Velice mocným. A nemusíme mluvit jenom tady o té německé laboratoři CureVac. Vůbec ne, protože tady mluvíme i o malých subjektech, malých laboratořích, které by dokázaly prostě testovat, ale někomu by velmi výrazně lezly do biznesu. Protože když máte například dodávku na, já nevím, 2 miliony testů z Číny, no tak to je třeba zajistit přes nějakou firmu, nějakou společnost. Tu společnost někdo vlastní, někdo tam má ty kontakty v té Číně. Ten, kdo tam má ty kontakty v té Číně, tak vyjedná povolení od čínské vlády, aby se mohlo vyvést strategické zboží v době krize, v době epidemiologické nákazy ven z Číny. To znamená, k tomu je povolit čínské vlády potřeba. To znamená, někdo to musí zařídit, nějaká firma to musí naložit, nějaká firma to musí tím letadlem odvést, nějaká firma to bude distribuovat, některá na to bude mít takzvaně, nechci říkat monopol, ale bude takzvaně nad tím šéfovat. A všichni ti lidi, kteří jsou okolo toho systému nasáčkování, tak to samozřejmě nedělají z altruismu, ale něco od toho čekají. Když to řekneme velice slušně. Což není nic proti biznesu, není to nic proti ničemu, ale problém je tam právě v tom parametru té ceny. To znamená, když je ta cena, někdo dá nějakou cenu, která někomu vadí, která by někomu zničila biznes dovozu například z ciziny nějakých testů nebo nějakých pomůcek, zdravotních to je jedno, tak to někomu rozbourá biznes, na který jsou napojené další desítky a desítky lidí. Takže já si myslím, že když oni na ní klekli tak tvrdě, na paní doktorku a její firmu, poté, co ona vlastně jako první otestovala první dva případy, myslím, že to byly první dva vůbec koronaviru v České republice, a oni hned na ní klekli, že jak si to mohlo dovolit, že není certifikovaná tohleto a že to můžou jenom nemocnice vyhrazené a vyčleněné, tak zkrátka tím někomu stoupla na kuří oko. Nebo buďme přesní, někomu šlápla do biznesu způsobem, že tam všechno prostě je rozbitý, způsobem, že někomu to fakt vadí. Zkrátka nabídla služby efektivněji, nabídla služby levněji a v tomto biznesu ve farma průmyslu se tohleto neodpouští, protože farma průmysl, takový přísloví, se říká, nejšpinavější biznes je farmaceutický a teprve po něm je obchod s nelegálními zbraněmi. To jsem slyšel nedávno.
že farma biznes je vůbec nejšpinavější biznes na světě, protože se kšeftuje s lidským zdravím. No, něco na tom asi bude. A takže jako říkají, že obchod se zbraněma, že je čistější biznis než farmaceutický biznis, ale z toho, z té reakce, která přišla ze strany vlády proti Tilia Laboratories, to znamená proti firmě paní doktorky Pekové, tak z toho mi něco vyplynulo. Vyslalo to nějaký jasný signál. Někomu to sakra šlo proti jeho zájmům ohledně biznesu a dovozu testů z Čínské lidové republiky. Malá laboratoř samozřejmě nedokáže poskytnout testy pro celou republiku, ale byla tam jiná hrozba. Že někdo bude tu výrobu těch laciných testů paní doktorky Pekové licencovat a zajistí jejich průmyslovou výrobu. No a to už by byla jiná liga. To by někomu ohrozilo plánované dodávky na miliony a miliony testů z Číny, které teď jsou plánovány pomocí leteckých transportů v příštích měsících po Českou republiku. To není jednorázová akce, ty letecké transporty. To bude trvat několik dalších měsíců a sami doufám, nejste naivní, že to bude za jednu korunu Česku. Na tom se některé firmy pořádně napakují. A myslím si, že to nebudou firmy s českou daňovou rezidenturou, to budou různé Kajmany, různé Panamy, různé jiné rájové destinace. Samozřejmě to nebudeme teď rozebírat, to, na to už tě bude dost času prozkoumávat všechny tady ty vazby v budoucnu. Ale minimálně z té reakce na té prudké a agresivní reakce proti tomu, že jedna malá laboratoř paní Pekové, že si dovolila otestovat první dva případy, značně ukazuje na to, že někomu skutečně šlápla nebezpečně do biznesu. Takže já ti předám slovo, Vítku, jestli máš k tomu něco a jinak, já nevím, bychom si třeba dali přestávku už nějakou 5-6 minut a potom bychom rovnou už možná začali přesně od 9 hodin s dotazy telefonických posluchačů. Co říkáš? Já bych měl sice ještě řadu poznámek, ale myslím, že právě v této době, protože posluchači jistě budou mít hodně dotazů, hodně telefonátů, tak bychom měli spíše před námi předřadit telefonické dotazy našich posluchačů, takže bych to v tuto chvíli taky ukončil přesně tak. Dáme si pauzu, Martine, dáme si do 9 pauzu a v 9 bychom začali už rovnou odpovídat na telefonické dotazy vás, milí posluchači, protože jistě budete mít k tomu co říct a na co se zeptat. Takže spíše bude dobré, abyste přinesli vaše postřehy, vaše poznámky, vaše zamyšlení, samozřejmě v kratším formátu i otázky na pana VK. Takže dáme si pauzu. Jasně, nachystán, jdeme na to. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak, dámy a pánové, vás zdravím a vítám a zkusíme, zda jsou pánové na chystání a vrhneme se tedy smršti vašich telefonických dotazů. Výborně, jdeme to zkusit a slyším tam to zvonění, takže Svobodný vysílač, dobrý večer, hned můžete hovořit s tebe vysílání. Halo, halo. Tak to. Ještě předtím jsem to zkoušel a normálně to fungovalo, takže fakt nevím, co se děje, to je tam přijmutý. Uvidíme.
tak hned ho zapojuji, takže to... Tak můžem. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač Roman. Tady vás, pánové. Je to tak 3 týdny, možná měsíc, to je jedno ani ne. Tak profesor Pír, který je ten kardiolog, což je uznávaný, není to žádné vyučené, nebo není to žádný mladý člověk, který má rok dva za sebou, tak vykládá, jak koronavír zvládneme si to jenom všem, já to trošku zkrátím. A teďka byl je to, teďka vyšlo minulý týden prohlášení, že byl na kongresu doktorů, kam si vzal 5 vnoučat, kde lyžoval, je v karanténě, zřejmě, jak se vrátil z toho Rakouska. A teďka vykládá, jak s tím byl velký problém a tady tohle. To se mi zdá takový divný od člověka, který celý život je uznávaná kapacita. Těma týdama budem léčit čajem a teďka budem nějaký katastrofický, nějaký scénáře vydávat. Já bych jenom si pan Vajka, to je normální, aby jeden člověk jeho formátu takhle jako úplně otočil z tomu se nástupnímu. Děkuji, budu poslouchat. Dobře, děkujem. No to se, no, problém je v tom, že samotní lékaři samozřejmě nemají zkušenosti s novými kmeny různých velice agresivních virů, protože to je úplně jiná profese. Tady nemluvíme o lékařských profesích, ale spíš o mikrobiologických oborech. Já vím, že ono se to hodně jako přenáší nebo se rozmazává, rozmlžuje ta hranice mezi lékařstvím a mikrobiologií, ale stejně tak jako lékař není mikrobiolog, mikrobiolog není lékař. Jo, je to ostře, i když samozřejmě není vyloučeno, že on může mít skutečně medicínské vzdělání. To není tak, že lékař by nemohl být mikrobiolog, nebo mikrobiolog by nemohl být lékař současně. To samozřejmě se nevylučuje, ale co se týče těchto virů, s tím, když víme, odkud zřejmě, ne, nemáme proto 100% důkaz, ale pokud tušíme, odkud pochází takový virus, to znamená z nějaké laboratoře v rámci nějakého dost možná vojenského výzkumu, tak je jasné, že na takový typ viru nepomůže čaj, med a acylpyrin. Jo, to je třeba si uvědomit, že i lékař, pokud má nedostatek informací, tak špatně vyhodnotí hrozbu, špatně vyhodnotí diagnózu a potom důsledky si z toho samozřejmě nesesá, pakliže přímo jeho se to týká. Takže to není nic překvapivého. Myslím si, že s těmi málo informacemi, které lékaři měli třeba před 2-3 měsíci o koronaviru, asi málo kdo si mohl představovat a očekávat, co se bude dít o 2 měsíce, 2,5 měsíce později v Itálii, kde nákladní vozy. Sami si dejte srdce, ne srdce, ale ruku na srdce a řekněte si, věřil bych já tomu, kdyby mi někdo v polovině ledna řekl, že za měsíc a půl, nebo zhruba za 2 měsíce necelé, budou vojenská nákladní auta v severní Itálii každou noc odvážet stovky, pravděpodobně 1000 mrtvých Italů do krematorií, které nebudou zvládat. Věřil bych tomu? No asi většina lidí by řekla, nevěřil bych tomu, to by byla naprostá šílenost, zmatenost, to se nás netýká. No a podívejte se, bylo pár měsíců a přesně takhle to je. Takže to nejsme jenom my, to jsou i lékaři, kapacity, které zkrátka měly nějaký názor a kvůli nedostatku důkazů zjistili, aha, ono je to úplně jinak. Máme čest s nějakým virem, který opravdu přesahuje všechny tabulky, všechny parametry, chová se velmi nevypočítavě. Nevíme v podstatě, odkud to pochází, nikdo se k tomu nechce přiznat. Tady je lékařka, špičková bioložka, která říká, že jí to připadá, že to nevzniklo v přírodě, ale vzniklo to někde v nějakém labu. A teď se spouští panika a všichni prostě říkají, že ne, obrovský řev ze Spojených států, zakrývání stop a Američané stahují své vojáky z Evropy. Myslel by si někdo před 3-4 měsíci, že Američané odvolají cvičení Defender 2020 kvůli v uvozovkách nějaké chřipce? No, kdybychom to napsali na Aeronetu, to by bylo, že šíříme hoaxy, nesmysly, bláboli. No vidíte, je to pravda. Američané skutečně zrušili cvičení Defender 2020 kvůli právě kvůli v uvozovkách chřipce.
sice velmi vážné, ale kvůli koronaviru. Ano, takže víte, v těch iteracích je to právě tak, že jdou procesy řízení nějakým směrem a rozhoduje se v nějakých uzlech, v nějakých bodech, jestli to půjde tímto směrem nebo tímto směrem. Jsou ty iterační uzly. A uzel, kterým my procházíme, se překlopil do té polohy, ano, nákaza v Evropě, ano, koronavirus, velký problém, ano, zrušení největšího cvičení NATO za posledních 30 let, ano, velké ekonomické problémy, ano, zavřené školy, ano, karantény, ano, možná zákazy vycházení, to znamená, překlopilo se to do oné iterační reality, to znamená určité iterace budoucnosti z pohledu z minulosti samozřejmě, který právě prožívám, nebo kterou právě prožívám, onu budoucnost. To znamená, překlopilo se to do tohoto modelu. Mohlo to proběhnout jinak. Mohlo to proběhnout tak, že v té iteraci by ministr zdravotnictví, pan Adam Vojtěch, na tom jednání v polovině února, když se rozmýšlel, řekl, my budeme ty lidi, kteří se vrací těmi auty přes ty jižní hranice v Česku, my budeme dávat do karantény. Žádná vlna epidemiologická by včera nebyla. To je ta iterace. Rozhodnu se, nerozhodnu se. Ten, který rozhoduje. A to možná to nebyl přímo on, byl to někdo jiný, který připravuje noty, nějaký poradce a tak dále. To znamená, ta iterace je velmi důležitá na té drobnosti, je to ten butterfly efekt, to znamená, jenom mávnutím křídlem změníte průběh, celý průběh vlastně budoucnosti, jenom malá drobnost je právě ten iterační bod, iterační uzel, ale to přicházíme už do tématu jiných záležitostí, takže dáme prostor další policii. Dobře, je nachystaná. Dobrý večer, můžeme. Dobrý večer, pane VK a všichni ostatní. Pane VK, já jsem se vás chtěla zeptat na váš názor, co si myslíte o následujícím, případně co byste těm lidem řekl. Na Alternativě se objevují dost často pořady, nebo jsou vysílány pořady. Například včera jistá Aliance měla pořad, kde se objevovaly takovýhle informace, že údajně smrtnost z koronaviru je 0,00, já si nepamatuju to číslo. Například, že v Itálii jsou podle ředitele tamní hygieny, nebo nevím přesně tu funkci, pouze dva mrtví na koronavirus. A že tohleto vlastně celý je taková bublina, že ta nebezpečnost není taková, jako je nám předkládána, že to je jenom bublina, kterou dělají média a že nás jako je to pozadí vlastně toho koronaviru a že vlastně nás testují vlády nebo ty nahoře, co všechno jsme schopni a ochotní jako obyvatelé sníst. Například tu izolaci a tak dále. A že vlastně i na těch rouškách, tam si z toho dělali z těch zkoušek jako srandu, oni vůbec, jakože nás zkoušky neochrání. No samozřejmě, že nás ochrání, to jsou hlavně pro ty nakažený, že jo. Ale tam si prostě z toho vloženě dělali jako srandu a zlehčujou to. A že vlastně na těch rouškách je vidět na té ulici, jak jsme podajní, jak jsou Češi poslušní, jak vlastně vláda zavelí roušky a všichni nosí roušky. Tak že to prostě je bublina, že je to prostě vymyšlený a v té Itálii jenom ty dva mrtví. Jestli vůbec jsou vhodný v tuto dobu takovýhle pořady, jestli by radši ty lidi neměli teda jako být sticha, nechat si to na pozdější dobu takovýhle úvahy a vůbec co by se jim zkázal a co si o tom myslíte, mě osobně teda to docela rozčílilo. Tak děkuji a jdu poslouchat odpověď. No já děkuji paní Lance za dotaz, no to je velký, no. Já to neslyšel, nevím tedy Aliance, jaká Aliance, asi zřejmě ANS, myslela paní Lenka, abych se nemýlil. Tedy jako strana Aliance národních sil, předpokládám tedy, abych
nezaměňoval. Ano, ano, je to pravda, Aliance Národních sil, přesně no. Tak. A běželo to u nás. Já bych chtěl jenom podotknout, že my jako Svobodný vysílač děláme prostor komukoliv, ale jak si redakce Svobodného vysílače nenese odpovědnost za názory hostů, které máme u nás ve vysílání, stejně tak jako Česká televize, Český rozhlas nebo soukromá privátní média nenesou odpovědnost za názory svých hostů, které si pozvou do studia. Takže to bych chtěl jenom, že já, ač jsem člen redakce Svobodného vysílače, tak se s tímto absolutně nestotožňuju, protože já vysílám, řekněme, realistické pořady ohledně různých, řekněme, států, zemí, které probíhají. Připravujeme Španělsko, Velkou Británii a další záležitosti opravdu v rámci reality, takže já se s tímto absolutně nestotožňuju, ale prostě takovéto pořady prostě probíhají, ale neneseme odpovědnost za názory našich hostů. VK, povídej ještě, ty se k tomu vyjádři, co ty na to říkáš. Tak to především já jsem neslyšel ten pořad, takže pořadu jako takovému se vyjadřovat nemůžu, pouze se můžu vyjádřit tomu, tedy, co soudím tedy o takových názorech, které paní Lenka tedy tlumočila. Já myslím, že potřebujeme soudnost v těchto věcech, to znamená sbírání o něch faktů je ta důležitá nebo nejdůležitější činnost na té alternativě, a vyvarování se, když já vím, že to někdy jde těžko, protože ty souvislosti a přesahy jsou opravdu mohutné. A té alternativě musíme zůstat v horizontu oné reality toho, co jsou lidé schopni poprat. A věci, které jsou daleko za horizontem, řekněme toho, co je takzvaně konceptuálně únosné, by lidé měli nechávat spíše na buď velice úzce profilované pořady, anebo to nechávat do knižních publikací. Z tohoto důvodu ani my tady v našich pořadech neřešíme některé věci, které jsou přímo jakoby odvislé od toho, že jsou určeny jenom pro velice úzké specifické spektrum lidí, kteří mají zájem o některé jiné informace, k jejichž pochopení je třeba mít nastudovány tlusté knihy a takzvané prerekvizitní informace. To mluvím tedy o těch svých knihách a tak dále. Ale co se týče této otázky, to znamená, že jsou jenom někde dva mrtví a tak dále, k tomu bych řekl, že by mě zajímalo, odkud takové informace jsou čerpány, protože jsou čerpány od nějaké autority, někde z nějaké nemocnice, tak pokud je to přímá informace, tak je to zajímavá informace, to je celé jednoznačně, protože já se tady nechci stavět do role arbitra a říkat, je to nepravda, protože nemám argument a nemůžu říct, jestli to pravda je nebo není. Jo, to je právě to důležité. Ale co si o tom myslím? Myslím si o tom to, že pokud ta informace je skutečně tvrdě podložená, že opravdu tedy existuje ředitel, který toto tvrdí a je to opravdu ředitel dané nemocnice a v té nemocnici zemřeli jenom dva lidé, tak by mě zajímaly podrobnosti. To znamená, jaká je to nemocnice, v jakém městě v Itálii se nachází. Protože to jsou ta zásadní fakta, abych se potom k tomu mohl vyjádřit. To, co přichází z Itálie, vypovídá úplně jiný příběh. Úplně jiný. Tisíce rodinných tragédií. A myslím si, že to, co budeme řešit v následujících měsících, ani ne týdnech, nepočítejte s týdny, mluvíme o řádech měsíců, když to půjde dobře. Budeme řešit procesy, které jsou schovány za touto epidemii. Procesy globálního řízení, ze kterých vyplynou určitá společenská paradigmata, jednoznačně. Jako například bude povinné očkování v zájmu vyššího dobra, aby už nikdy taková epidemie nenastala. Nucené povinné očkování všech lidí, i ti, kteří nebudou chtít. To znamená nastolení dystopické diktatury vyššího dobra. To je třeba jedno z témat, které asi se stane velmi aktuální ve chvíli, kdy v rámci obrovské vlny a hysterie okolo koronaviru se podaří, já věřím, že to dříve či později bude, najít nějakou vakcínu proti tomuto viru a vlády ve jménu vyššího dobra
nařídí, že všichni se musí nechat povinně očkovat, protože kdo se nenechá očkovat, tak bude terorista, který chce roznášet virus. Jako dneska, kdy se vytváří fašizační a fašistické podnebí, že kdo nemá růžku, toho zlinčujeme. Možná jste zaregistrovali ten článek, to byl, myslím, vydaný teď večer na iDNESu, kde se opět objevuje ta strašná vlastnost. Já nevím, nechci to řekněme zobecňovat jako český národ, říkat nebo polský národ, nebo maďarský národ, tohle to ne. Všechny ty národy mají jako nálepky a německý národ a francouzský, italský, ale znovu se začala objevovat vlna udavačů v České republice. Je to i o tom článek na iDNESu, nechutný, jak lidé začali hromadně udávat sousedy, že jdou na balkón a kouří cigaretu bez roušky, že šíří viry. To znamená, desítky lidí zaplavují městské policie i státní policie udáními. Tenhle ten člověk vystoupil z auta před barákem, nese si nákup domů. Je tam zrovna ten příklad v tom, v tom článku na iDNESu, že jenom vyšel od auta domů a od toho auta k těm domovním dveřím, že si nevzal roušku, že ji měl na krku nějak, takže jako hned na něho zavolali, prostě sousedka zavolala prostě policii. Jiný člověk byl na balkóně, chtěl si zakouřit, nebo on si zakouřil a že neměl roušku. Přitom to se vůbec na to nevztahuje. V České republice, pokud vím, tak ty roušky musí být jenom na veřejnosti, na veřejných pozemcích, to znamená veřejnost. Ale když je to třeba, nevím, soukromé parkoviště u soukromého paneláku nebo u soukromého domu nebo soukromý byt, soukromý balkon, tam lidé mohou být naprosto normálně bez roušek. A podívejte se, lidé začínají udávat. Znovu se to v té společnosti objevuje. Já nevím, jestli je to součást jakoby oné paniky, oné hysterie, kdy lidé se bojí, že někdo dejchne a zabije ho obrovská přerostlá dvouhlavá ebola, která mu vysaje veškerou krev. Ano, ta panika, já si myslím, že se opravdu začne objevovat nějaké chvíli ve fázi, kdy třeba počet nemocných přesáhne a teď můžeme spekulovat, že přesáhne pětimístnou cifru, číslo 10 tisíc. Kdy to bude, já nebudu spekulovat, já mám nějaký tip, ale jak říkám, v nějaké chvíli může skutečně se stát, že vznikne ve společnosti něco, co se objevovalo za protektorát. Obrovský strach pod tlakem, jsou lidé pod tlakem, mají tak obrovský strach o svůj život, že udávají. Za protektorátu to bylo ze strachu, ze stejného důvodu, jako dnes lidé udávají kvůli koronaviru, kvůli rouška, ze strachu. Dříve to bylo ze strachu z nacistů, z gestapa, že když někdo nenahlásí někoho podezřelého, že sám skončí někde na pankráci pod gilotinou, takže Češi udávali, až K.H. Frank v roce 1944 psal do Berlína, že v oné komunikaci, ono komuniké, které poslal K.H. Frank z Prahy říšskému vůdci, že s okamžitou platností všechny úřadovny gestapa přestávají přijímat veškerá udání na dobu, myslím, že bylo 90 dnů, veškeré informace o udáních, protože všechny úřadovny v protektorátu jsou zaplaveny desítkami a desítkami tisíc udání, z nichž většina je planá, naprosto nepodložena. A vše, bylo to všechno způsobeno kvůli strachu. Strachu těch lidí. Teď přichází koronavirus a lidé už zase znovu zase udávají ze strachu. Teď zase pro změnu o svůj život, ale ne kvůli nacistům, ale kvůli koronaviru. Tohle to je opravdu něco neuvěřitelného. Já říkám, každý národ má, no teď nevím, jak to říct česky, traits. No. Vzorce, možná vzorce, modely, chování. Jako traits, v podstatě jako to je, no, ježišmer, a opravdu mi to vypadlo. No, do češtiny. Jak se to píše? Traits? Tr-a.
Něké i to s traits. No, jako vzorce bych to přeložil. No, no jako, jako, jako řekněme vzorce trochu jako patterns možná, nevím. Patterns by byl asi jako přesnější, ale to jsou vlastnosti, ty traits jsou vrozené vlastnosti a národní vlastnosti jako jsme řekli jako nejspíš jako national traits možná nebo podobně, ale každý národ má něco tohleto jako v sobě, jo? Že si prostě nese nějaké tyhle věci, to ten strach. Ten strach dělá strašné věci zlý. Bestie, strach dělá. Opravdu. Když se zeptáte starších lidí, kteří zažili protektoráty, když to už je strašně dávno, to je mnoho z těch lidí už je dávno po smrti, tak říkali, že to, co bylo nejhorší na tom protektorátu, tak bylo vidět, jak ten strach se zrcadl v očích těch lidí v tom protektorátu. To nebylo kvůli tomu, že ti lidé by byli zlí, ale ti lidé měli tak obrovský strach, byli tak sklíčení tím strachem z gestapa, že naprosto do důsledku všechny plnili všechny příkazy gestapa, všechny vyhlášky, že když někde něco bylo napsáno, tak běželi a hned běželi nahlásit ze strachu, že kdyby to neudělali, takže by vyvraždili nacisti celou jejich rodinu. Ten strach byl ten tím hlavním aparátem toho, co probíhalo na území protektorátu. A já se opravdu obávám, že tohleto, ta hysterie, panika, že opravdu lidé to začnou přehánět. Začnou to přehánět. Někdo nebude mít kus plátna na ústech nebo kus nějakého respirátoru a sousedi vás začnou prostě udávat. To je strašné. Toho opravdu bychom se měli bát, toho bychom měli odsoudit takovéhle chování a opravdu si všímejte ve svém okolí lidí, kteří mají tyhle ty tendence, že neustále se snaží jakoby se chovat způsobem, že ten, kdo jim vládne, je jejich vnitřní strach. A ten strach je úplně ovládne a oni se, jsou tím strachem zbaveni veškeré soudnosti, veškerých morálních mantinelů a ve strachu o vlastní setrvání, řekněme v nějakém statusu bezpečí nebo vlastní jistoty, tak jdou a udávají zdomělých, navíc ještě zdomělých nějakých přestupků, kterých se někdo v jejich okolí, kde někoho vidí, se dopustí. To je něco... Já mám tady hromadu dotazů. Jasně, takže jdeme na dalšího volajícího, koho máme na telefon. Jasně, doufám, že tam ještě vydržel, teď se nekouknu. Svobodný vysílač, dobrý večer, ano. Tak můžeme. Dobrý večer. Dobrý večer, pozdravujem zo Slovenska. Mala by som dotaz. Na YouTube tento týždeň sa objavilo video a jeho názov je Obžalovaní sú hollywoodské celebrity a je to od Fulfoda. Chcem sa opýtať. To, zrejme to, čo je v tom videu, navezuje na ten film Majestic a chcela by som sa opýtať, že či o tom niečo viete, lebo v tom videu to tak popísané, ako keby sa už začínalo zatýkať. Proste tých ľudí, ktorí sú ako podozriví z tých činností. Chcela som sa opýtať, viete o tom niečo? Je to skutočnosť, alebo proste nejak, nedá sa tomu veľmi veriť? No, ja ďakujem za dotaz. A já jsem o tom neslyšel, to je, jako, to je pro mě novinka, ale je to ještě příliš brzo. V této chvíli příliš brzo, protože zdaleka ještě není v Evropě a není v České republice, na Slovensku, není situace taková, že by probíhaly takové tragické procesy, jako například teď momentálně v Itálii, nebo ještě nedávno v Číně. To znamená, ta společnost ještě má nějaké mantinely vlastního vědomí a vlastní soudnosti. To je ještě taková ta dobrá zpráva. Problém začne ve chvíli, kdyby byla, a ono k tomu může dojít, je k tomu jako nakročeno, minimálně v České republice, nevím, jak je to na Slovensku, ale minimálně, co čtu tedy o České republice, tak právě šéf krizového štábu české vlády ve věci boje proti koronaviru, pan Roman Primula,
dnes v rozhovoru pro Novinky uvedl, že pokud lidé nebudou dodržovat ty karantény, to znamená, mluvíme o těch nemocných, indikovaných pacientech, a budou chodit ven a budou to ignorovat, řekněme, tu domácí léčbu a karanténu, takže prostě vyhlásí zákaz vycházení. To je to ten model, který i hned v polovině ledna, nebo vlastně dokonce začátkem ledna, použila čínská vláda ve Wuhanu a v dalších 11 čínských městech, to znamená, tam se s tím vůbec nepárali, tam hned dali tvrdou karanténu se zákazem vycházení, rozdělili to potom jenom, že lidi si mohli nakoupit do těch takzvaných časových pásem na ty svoje občanské karty, které oni mají, ty identifikační, a s nimi takzvaně se čekovali v obchodech těch ochranek, že můžou si ji nakoupit, ale co bych ještě k tomu jako chtěl říct, že ve chvíli, kdyby byla omezená svoboda pohybu těchto lidí a začaly by v podstatě nějaké procesy zatýkání lidí, kteří by se nechtěli tomu podřídit, myslím si, že to by byl takový ten bod zvratu, kdy někteří lidé by začali si uvažovat, že ten koronavirus je v podstatě nástrojem nějakého řízení. Na to musíme si dávat opravdu velký pozor, protože jedna věc je virus samotný a druhá věc jsou opatření, která jsou s ním spojená. Jestli jsou přiměřená, jestli jsou odpovídající, jestli mají účinek, efekt, a jestli ten efekt není transponován úplně do jiných oblastí, než ve kterých by měl být použit. Takže takhle asi bych na to odpověděl. A jestli paní má nějaký doplňující dotaz, mám tady, by to vyskočilo, že se ptá ještě na nějaký doplňující dotaz, tak může položit otázku. To paní nám zřejmě zavěsila, Martina, ne? Ano, paní, že jo, zavěsila, tak jsme to nestihli. Tak máme další telefon? Zatím ne. Nemáme. Já bych ale se tě VK ještě zeptal. Máme, nemáme, nemáme. Já bych se tě VK ještě zeptal na to, co říkáš na zdravotnického poradce ministerského předsedy Borise Johnsona v Velké Británii, Patricka Welles, tuším, že se jmenuje. A on říká, že je naopak dobré nechat nakazit minimálně polovinu nebo 70% populace, britské populace, proto aby se vytvořily přirozené protilátky, jak se imunita stádá. A potom veřejnost už bude více odolná v budoucnu proti tomuto viru. Myslíš, že to je dobrý postup, který mnozí označují za riskantní v rámci epidemiologů? Co je lepší? Pan asistent ministra, asi zřejmě nečte ty čínské studie, které se objevují a BioRxiv serveru, kde jasně se ukazuje, že ten virus, prosím vás, mluvila o tom i paní doktorka Peková, ten virus mutuje tak obrovskou rychlostí, že nelze proti němu, organismy si proti němu nedokážou vytvořit imunitu. Stejně jako není možné si vytvořit imunitu proti chřipce. Každý rok prodělávají národy, celé národy chřipky. To jistě víte. Každý rok, rok co rok. A proč si nelze vytvořit imunitu na chřipku? No, protože viry chřipky mutují obrovskou rychlostí. Takže antigeny, které si vytvoří, a imunitní systém, který si vytvoří takzvané antigeny v těle dnes, letos, na letošní kmeny chřipky, budou úplně k ničemu příští rok, protože ten virus zmutuje a příští rok ty kmeny chřipky budou mít jinou podobu a antigeny a dnešní imunita, kterou si vytvoříte letos, nebude fungovat proti novým kmenům chřipek. To samé stejným způsobem se chová koronavirus. To znamená, koronavirus pochází z rodiny virů SARS, MERS, to znamená z rodiny těch takzvaně v uvozovkách chřipkových virů, které mají obrovský rate mutací, obrovský rate, obrovský rychlý, to znamená mění svoji strukturální podobu, povrch svého těla, toho viru se mění, takže jednotlivé receptory antigenů nedokážou reagovat, nedokážou se na něj navázat a nedokážou ten virus zničit a proniknout do něj. Jo, to jsou ty antigeny, které v podstatě likvidují v rámci imunitní odezvy systému jednotlivé viry a musí takzvaně zapadnout do sebe jako klíč do zámku. To znamená, když ten virus mění svoje tělo, to jsou ty tykadla, nebo takové ty výstupky, to znamená, to jsou jakoby ty
ty pozice toho zámku. Ten antigen do toho musí vlastně zapadnout a pronikne dovnitř, pronikne do těla toho viru, zničí RNA šroubovici a tím zabije. Tak funguje imunita. A protože se mění tyto viry, to znamená jak chřipka, tak i koronaviry, se mění s obrovskou rychlostí. Není možné si proti dnešním kmenům koronaviru si nelze vytvořit permanentní imunitu, protože za půl roku bude už desátý jiný vyvinutý kmen úplně jiné, s jinou podobou, s jinou strukturou. Takhle je to popsané vlastně v těch čínských nálezech a nevím tedy pan asistent britského ministra, kde přišel tady s tím šíleným nápadem, ale snažit se vytvořit imunitu na koronavirové, řekněme, viry je asi stejně v uvozovkách nápad, jako snažit se vytvořit si totální imunitu na chřipkové viry. No ale já se omlouvám dalšímu volajícímu, ale v tom případě, pokud tento virus tak rychle mutuje, tak není možné vytvořit na to žádný léčebný prostředek, žádnou vakcínu, žádný lék v podstatě, protože než ho vytvoříme, tak už virus 10x mutuje, takže ani očkovat nemá smysl, ne? Co se týče vlastně takzvané vakcíny, tak co se týče samotného očkování, tak to očkování de facto dělá tu věc, že obsahuje, někdo by tomu řekl, antigenový set, to znamená antigenovou sadu nejznámějších kmenů, očekávaných zmutovaných kmenů, které se mají objevit a ty vás potom chrání na budoucí období. To znamená, oni pokud vytvoří nějakou očkovací vakcínu, tak vytvoří multisetový gen, který, nebo multigenovou vakcínu, která de facto vezme portfolio současných mutací, to znamená vytvoří pásmo a vyrobí vlastně antigenový řetězec. A do jednoho z nich vlastně v podstatě ten imunitní systém takzvaně zapadne a zničí případné viry. To znamená, bude to vždycky limit. To je víc na jednou, víc možností na jednou. Bude to víc na jednou, no. Přesně takhle fungují očkování proti chřipkám. To znamená, to je multigenová vakcína, která obsahuje 12, někdy 15 genů jednotlivých typů virových mutací, které se očekávají, že budou nejrozšířenější v budoucí chřipkové sezóně od října do konce dubna. Jo, to vždycky takhle připravují dopředu. A co se týče toho koronaviru, bude to, očekávám, na 99% úplně stejná realizace. Tak dáme už konečně slovo posluchači, kterému se omlouváme. Dobře, dobře, Martina. Snad vydržel, halo, halo. No? Výborně, můžeš. No, tady Dědek Václav Kadaňský, dobrý večer, pánové. Dovolil jsem si vstoupit do té vaší diskuze, aby mě nepředešla paní Lenka, samozřejmě se to nepovedlo, ona tam vlezla dřív, než se mě vzali. Protože tato paní Lenka, to je typický příklad, kde ona se snaží přednášet nebo dělat prostě si z toho pořadu taková retorická cvičení pro ní. No. Ale nám to nic v podstatě neříká. Její dotazy, to jsou věci, které prostě se mohla dozvědět a mohli jsme se dozvědět kdekoliv jinde, na jiných pramenech. No nic, tohle to nechám být. Já mám tento problém, mám problém s tím, ve kterém jsem se dozvěděl od jednoho kamaráda, no kde známého našeho kamaráda kamionáka Václava z Anglie, kde mě poslal video, kde se prezentuje náš velký Tomio Okamura jako velký vyjednávač s nějakou jistou japonskou firmou o zakoupení léku na koronavír. Jo, já teda nevím, jak si tohle to teda on může dovolit, jestli teda má od někoho souhlas, jestli má tak velkou banku, že by to platil, nebo co, já nevím. Nedovedu si to představit. Co tomu říkáte, pánové? Děkuji. Dobře, děkujeme. No, dotaz. Znovu, protože Česká republika nemá dostatek těchto testů, těchto sad testovacích, takzvaných testkitů,
tak je schání všude možně po světě. A pokud by Tomio Okamura sehnal třeba nějakou dodávku pro Českou republiku, tak já v tom nevidím nic špatného. Nevidím, co by na tom mělo být jako negativního. To je, myslím si, jakoby pomoc jako České republice. Otázku samozřejmě je jako cenová náročnost. Je jasné, že by to neplatilo, myslím si, Tomio Okamura, ale byla by to jakoby asi zřejmě, očekávám, já nevím. Jo, teď, aby mě někdo nebral za slovo. Možná, že Tomio Okamura se rozhodl, že vezme své peníze a nakoupí nějaké testy pro Českou republiku. Já fakt nevím, nemám informace. Ale spíš si myslím, že je to tak, že by dohodl nějakou objednávku a ministerstvo zdravotnictví by nakoupilo, jo, že by dohodl nějakou dodávku z Japonska. Takhle myslím si, že to zřejmě je myšleno. Pokud ne, tak se omlouvám. Nevidím na tom nic jako něco závadného, něco špatného. Ale znovu, jako pokud to tak je, tady tím způsobem, tak znovu vidíte, jak by to asi fungovalo v reálu i u jiných firm. To znamená, vidíte, máte nějakého prostředníka, to znamená třeba pan Okamura, byl by jako prostředník, možná nějaká jeho firma, která by zajistila dodávku, která by zajistila dojednání kontraktu a platcem by byl někdo třetí, zřejmě ministerstvo zdravotnictví. A teď otázka je, třeba by byly úhrady, byly by někde nějaké platby, co by třeba z toho ta firma měla, pan Okamura, co by z toho měl, předpokládám, že v rámci politické aktivity by to udělal zadarmo, to předpokládám, že by to asi nebylo politicky únosné, kdyby z toho měl nějak profitovat, ale znovu říkám, biznesová stránka je jedna věc a nutnost a potřeba pomoci a mít v České republice dostatek testovacích setů nebo takzvaných kitů je, myslím si, naprosto důležitá. Takže tady bych neviděl jako něco úplně zásadně závadného. Pakliže někdo nemá nějaké jasné informace o tom, že někde něco probíhají, nějaké čakry. A předpokládám, že to ani nebyl, ten dotaz ani nebyl takto mířený a takto myšlený. Takže dáme volající, pokud máme. To je něco podobného, jako Vojtěch Filip, předseda KSČM, dojednal dodávku několika milionů roušek z Vietnamské socialistické republiky. To není sice od firmy, to je přímo od státu, ale také na tom určitě neprofitoval a tak dále. To znamená, politici se snaží a musíme to kvitovat v dobrém, protože každá pomoc je dobrá. Tak asi takto. Dáme prostor dalšímu posluchači, Martina. Ano, ano, máme pátého volajícího, nebo volající, dobrý večer. Tak můžete. Ano, dobrý večer všem. Mám takový dotaz na pana VK. Je to sice utopie, si myslím, ale představa je to taková, že co kdyby se tady teď, co je ten koronavirus, využilo jako rozpad EU a tím pádem vlastně by se trochu oddálilo ten nový světový řád, protože samozřejmě, že nový světový řád zapadá podle vlastně všech těch tady do tohoto, že to EU musí být. Ale tím pádem, kdyby se to rozpadlo, tak by se to vlastně trošičku mohlo oddálit. Jaký má názor na to pan VK? Děkuji, budu poslouchat. Děkuji za dotaz. No, to by bylo krásné, kdyby to takhle fungovalo. Problém je v tom, že protože mám nějaké ty tlusté knihy načtené, tak rozumím třeba i těm věcem, které jsou trošku jakoby vzadu schované a vidím do procesu takzvaného krizového řízení. Je obrovský rozdíl mezi krizí a krizovým řízením. Když je krize, tak je zle. Když je někde krizové řízení, je to součást dokonale promyšleného plánu. Já teď řeknu teorii a uvidíme, jestli za pár měsíců, někdy na podzim, před Vánocema, jestli se to naplní, jestli to tak bude. Po skončení koronaviru, této vlny, budou státní rozpočty mnoha zemí doslova, když to řeknu lidově, cukrot. Budou natolik zadlužené, budou natolik vyčerpané, že jednotlivé státní rozpočty na příští rok, ale i na další roky, že budou hluboce deficitní, hluboce schodkové. Všechny tyto státy, které postihla vlna koronaviru, a já vám říkám, že Itálie bude největší obětí, se budou muset někde zadlužit.
státní rozpočty vlády budou muset někam přijít a půjčit si. A budou si půjčovat u systémových bank v Londýně, v Londýně, protože kapitálové trhy, na kterých si půjčují jednotlivé vlády jednotlivých zemí v Evropě na krytí svých schodkových rozpočtů, tak se obchodují na londýnské burze, v londýnském City, a jednotlivými, řekněme, poskytovateli těch úvěrů jsou britské banky, vesměs všechny v držení domu Rothschild. Ať už je to The National Bank of England, ať už je to The Rothschild Bank, HSBC, a řada Barclays a řada dalších, stejně jako švýcarské banky, tak jsou v rukách samozřejmě těchto, řekněme, takzvaně Rothschildovských kruhů. To znamená domusio. A zadlužení se u těchto bank bude znamenat, že posílí vliv sionistických procesů řízení, které usilují o uvalování sankcí na Izrael. To znamená, výsledkem koronaviru může být, že jednotlivé země v Evropě, které ještě dnes jsou na straně Izraele, po skončení koronaviru se obrátí kvůli svým úvěrům a půjčkám, budou muset jít na ruku domů Rothschild sionistickým procesům řízení proti Izrael. To znamená jít proti domu Jahve, proti domu Jehuda, proti Světovému židovskému kongresu, který má jiné plány s Izraelem a s Jeruzalémem. To znamená, otázkou teď, my teď vidíme koronavirus, ale mě už zajímá, co bude následovat po dokončení této vlny. A pakliže to opravdu, proto je to otázka, že jsem zvědavý, pokud to dopadne tak, že si jednotlivé země na krytí svých zrujnovaných rozpočtů po prodělané vlně koronaviru budou muset půjčit u sionistických bank, dojde k posílení protiizraelských postojů jednotlivých vlád evropských zemí. A to znamená co? Vytvoření konvergence s Bruselem. To znamená, Brusel, který dnes je proti Izraeli, bude mít konvergenci i s ostatními zeměmi, které ještě donedávna byly pod systémem onoho proizraelského řízení. Koronavirus to všechno může změnit. Tedy dluhy vytvořené koronavirem, propad průmyslu, propouštění lidí, zavírání podniků a tak dále. A pokud by to takhle dopadlo, byli bychom svědky nikoli v krize, ale došlo by nám, že jsme byli svědky krizového řízení. Na to si musíme počkat. Je to je příliš brzy dělat takovéto závěry. Každopádně mám velmi silný pocit, že to, co vidíme, až příliš připomíná součást nějakého konceptu a plánu na to, aby to byl jenom chaotický proces jakési nákazové vlny, která se najednou objevila. Ochota, obrovská ochota i hned uzavírat hranice, i hned vyhlašovat karantény, ochota jít proti Bruselu, proti řízení Evropské komise jednotlivých středoevropských zemí, ukazuje, že tento proces byl někdo až příliš ochotný provádět. Až příliš ochotný. A zřejmě někdo spoléhal na nějakou pomoc. Pomoc amerických bratří? Otázka? A ona co? Ona nepřišla. Dokonce americká armáda nepřijde. Je stahována. A nastal co? Nastal chaos. Otázka. Víte jistě, že minister zdravotnictví objednal před časem nějaké objednávky v Číně a oni takzvaně nedopadli, oni nedošli. Otázka byla, zdali to byla objednávka, která měla projít, zdali to nebyla objednávka, kterou někdo stopnul, protože se očekávalo, že přece nebudeme, někdo si řekl nahoře, přece nebudeme kupovat čínské testy, když můžou dodat Američané. Nebudeme přece kupovat čínské roušky, když jistě dodají Američané. Jenže potom přišlo prohlášení Donalda Trumpa, který oznámil, že kvůli taktéž koronavirové nákaze v USA zastavuje
veškerý vývoz zdravotního materiálu z USA a každý vývoz každého materiálu musí být posvěcený americkou vládou, tak všechny naděje takzvaně padly. A najednou začal chaos, zmatek. Najednou všichni začali se ohlížet směrem k Pražskému hradu a začali volat na pomoc Miloše Zemana, který se opět stal vítězem. Protože on díky svým lidem zařídil dodávky z Číny, záchranu v hodině 12. Můžeme říkat 5 minut po 12. Klidně. Vláda neměla vůbec nic. A najednou všechny procesy jakoby jedou podle Pražského hradu. A nikdo nemůže říct ani popel. Problém je v tom, že pokud se jedná o krizové řízení, tak ani Pražský hrad nedosáhne a nedohlédne na konec tohoto procesu. Protože lze nakoupit samozřejmě v Číně zdravotní pomůcky, ale nelze v Číně nakoupit krytí veškerého celého státního dluhu schodkového deficitního rozpočtu. Protože Čína tady ty věci jako nedělá. Jo? I když pomáhá samozřejmě, ale tohle to nedělá. To znamená, je jasné, že ČNB by potom řešila ve spolupráci s vládou ono krytí dalších státních rozpočtů a schodků určitými, řekněme, operacemi, určitými vydáváními různých dluhopisů a braní si různých půjček od bank na kapitálových trzích v londýnském City, od bank, o kterých víme, kdo kontroluje. Takže na to si musíme počkat, no a dáme prostor další volající, pokud máme. Já jsem tady tuhle otázku dávala, protože když to všechno začalo, tak každá země ne ve stejnou dobou mluvila úplně sama za sebe. Vždycky doteďka bylo, všechno je to od EU, všechno musí EU, řeklo EU, že a tady tohle vůbec EU nic nešlo. Každá země v jinou dobu, v jiný den, všechny ty zákony, tady co nám to nařizovali, dělali za své. Právě proto mě to napadlo, jestli by nemohlo zrovna takového něco dojít, že by se to, že by to krachlo. Tak to, proto se vám to dávala, tady ten dotaz. Dobře, děkujeme. Já bych jenom připomněl i ty transparenty v Rakousku. Taky jsme viděli na anteně, že to je tady fotomontáž, nebo co to znamená, jestli si to VK viděl. O co se jednalo? Martine, o co jde přesně? Co je na těch transparentech napsáno? Nevím, nikdo z nás to sdílel na stránce Svobodného vysílače na Facebooku? Já jsem to sdílel, to měly být, a zkrátka nevím, jestli je to pravda, tak proto jsem se dotazoval, jestli tady máme posluchače, naslouchače, anebo i návštěvníky na Facebooku. Zdali o tom něco neví, jak se to má, protože jsem našel fotografie, které mají být z rakouských hranic, kde jsou značky oznamující prostor Evropské unie, samozřejmě s tím kruhem ze žlutých hvězdiček, tak samozřejmě tam je to uděláno, že se tam zpátky vracejí přes to červené cedule Österreich jakože Rakousko s tím, že by se chtěli trhnout, ale opravdu nevím, přes ty hranice já osobně nejezdím, takže jsem chtěl dotaz nebo spíše svědectví nebo vyvrácení tohoto, zda se tak v Rakousku děje, zda tedy předělávají cedule a vrací tam zpátky označení, že vítejte v Rakousku a tak dále a tak dále. Je tam teda zpátky jakože celní zóna 20 a Republik Österreich a Vorarlberg by to měla být ta obec, kde to bylo fuceno. Vorarlberg. No, tak to je zajímavé. VK zaznamenal si to? Ale jenom bych měl jako ten otazník nad tím, jestli to není součástí nějakých právních předpisů, že ve chvíli, kdy jsou zavedeny státní hranice, není, to znamená, je zrušen Schengen, ten volný pohyb, že tam musí se vrátit zpátky státní. Jo, jestli to není součást nějakého rakouského zákona. Jo, to já nevím. To bych se musel někdo, kdo je v Rakousku, tak se na to podívat. Jo, jestli to není součást nějakého zákonného nařízení. Takže takhle jo, z tohoto důvodu. Nedovedu si představit, že by zrovna Sebastian Kurz byl ten, kdo poběží na hranice a bude předávat prostě cedule. To zase je příliš naivní, si myslím. Může to být třeba nějaká aktivita místního starosty té obce, který třeba si řekne, Evropa nám nepomohla, pojďme vyměnit cedule. To znamená něco podobného, jako je pan
Pavel Novotný v Řeporyjích, tak možná, že někoho podobného mají v rakouském Valbergu, nebo jak se jmenuje ta obec, ale k tomu nám chybí zase ty podklady, jo? Zase ty informace dodatečné, abychom to mohli posoudit. Takže... Teď tady čtu, že by to mělo být už z cedule, jsou tam prý od roku 2016, konkrétně od 14.4. kvůli migrantům, tak nevím, ale prý se na to kouká krásně, jestli je to tam tak dlouho, mohl by si to někdo s tím dát práci a juknout se přes Google mapy, jestli prý to tedy bylo aktualizováno, tak to tady jenom k tomu mám, a když tak tedy máme další hovor, takže prý už je to tam 5 let, no tak uvidíme. Tak, Svobodný vysílač, dobrý večer. Halo, halo. Dobrý večer, tady Honza. Mimochodem, já žiju v zahraničí, když jsem vám volal, tak se ukázalo země, jakože Čechia, což je úplně hnusný, ale teďka k otázce, myslím, že to bylo minulý týden, kdy se zmínil film Abbott Majestic, který mě úplně minul, o kterém jsem vůbec nevěděl, tak jsem si ho teda schlídnul. A nezáleží, jestli je to natočený, jestli je to film Ačko, Bčko nebo Cčko, ale o ty informace, které jsou v něm obsažené. A chtěl bych se zeptat pana VK, protože ten film skončil docela pozitivně, jestli si myslí, že jsme na pokraji odhalení té pravdy, jak se mluví v tom filmu. Jenom pát rád poslouchám a přeji hezký večer a budu poslouchat. Děkuji. No, já děkuji za dotaz. Film Above Majestic je... Znovu, já jsem říkal několikrát, znovu to zopakuje, že ten film do značné míry v některých bodech a pasážích zachází trochu dál, než by měl, a v jiných bodech je zase pro změnu trochu plitky. Já jsem to minule vysvětlil, já to ještě jednou zopakuju, že lidé, kteří chtějí studovat tyto záležitosti, tak by měli mít nejprve načtené nějaké tlusté knihy. Pro začátek stačí 2 tlustší knihy. Jsou to 2 knihy od Ludvíka Součka, Tušení stínu a Tušení souvislosti. To si načtěte. Potom je dobré si zhlédnout Above Majestic a potom je dobré, pokud budete mít ještě na to sílu, si přečíst tu moji první knihu a potom tu druhou knihu. Přesně v tomhletom pořadí. Třeba v Majestic bych tam dal do té roviny asi v tom smyslu, že něco k tomu chybí. Chybí k tomu některé věci, které se týkají minulosti, dávné historie naší planety. Aby byly pochopeny všechny souvislosti. Já něco málo jsem tedy pustil v té druhé knize, v těch kapitolách, vlastně od těchto počátku. To je, myslím si, jako ten nějaký ten základ. Nicméně samotná jakoby lidská civilizace je uzavřená posledních nějakých 8000 let, tedy pokud mluvíme o roku 6000 před naším letopočtem až do současnosti, uzavřena v jakémsi paradigmatu existence, která je ohraničena oním obdobím 6000 let před naším letopočtem. Všechno, co je trochu dál, co je za tímto horizontem směrem do minulosti, tak je zahaleno de facto tajemstvím. Nebo spíš neochotou informovat, neochotou probírat na školách, co se dělo. Například to, co se třeba dozvíte na běžných dnešních školách, je, že někdy 10 000 let před naším letopočtem končila poslední doba ledová, tam někde na tom rozhraní. Nikdo už nejde dál. To znamená, ta doba 10 000 let před naším letopočtem, tam je, jako by si představíte tu obrovskou hráz toho několika kilometrů vysokého ledu, který pokrývá celou severní jižní polokouli a pouze okolo rovníku je odkrytá část. Jo? To si představte. Jo, jenom ta je odkrytá. A aby se nikdo nedíval za ten horizont, to znamená historicky, ve školách, aby se o tom nehovořilo, aby se nehovořilo o civilizacích, které byly. A to jsou ty mezery, které je potřeba vyplnit k tomu, aby lidé by pochopili, o čem se hovoří,
jak tedy v knihách Ludvíka Součka, tak i následně v Above Majest. Protože v těch mojich knihách já už postupuji dál. To už je nadstavba. A vyšší nadstavba. Zase já třeba v Human Ex Machina se zabývám už singularitou a v Superkrizi už v podstatě jenom dodávám jako ty věci, které chybí a předpadám vlastně ty souvislosti, jakým způsobem nacistická říše komunikovala, získávala své technologie, využívala a tak dále. Znamená tomu, že jakoby ta další posunutá část. A ten Above Majestic je právě plitký v tom, bohužel, že je to jako když dáte na stůl, dáte vodku, dáte gin, dáte brandy, dáte nějaké stolní víno, dáte tam nějakou kolu, dáte tam pivo, to znamená všechny možné druhy odrůdy, dáte to všechno prostě dohromady, myšmaš, a teď z toho máte udělat kvalitativní výběr, aby se lidem z toho ze všeho nezatočila hlava. No a takhle je bohužel koncipovaný Above Majestic. Je tam příliš mnoho informací, které nemají prerekvizitu, nemají to znamená předvysvětlení, souvislostí, aby lidé měli informace. To znamená, ten film začíná právě věcmi, které já popisuji v Superkrizi, to znamená nacistická říše, to znamená, jakým způsobem se dostávali k technologiím, skupina organizace VRIL, Thule a tak dále. A najednou oni to přenesou do rozhovoru s panem Ronaldem, tady se nemůžu vzpomenout na jeho příjmení, je to holandský bankéř, který byl pozván jako člen satanistické lóže, ve skutečnosti lóže Bohemian Grove, a byl účasten krmení takzvaných entit, které prošly singularitou a které mají už nehmotný status. To znamená, to už je věc, která najednou přesahuje z toho rozměru, toho pokopitelného, do rozměru, které je daleko za tou knihou Superkrize. To znamená, to je ještě se další level. To znamená, jsou tam informace v tom filmu, které jsou velmi nahuštěné vedle sebe jako různé typy flašek s různým obsahem, a vy, když všechny se pokusíte napít, tak to nepochopíte, zamotá se vám hlava, odpadnete od toho, jo, obrazně řečeno. To znamená, já nemám zase úplně rád takovéhle jakoby skompilované pořady, protože je tam úplně všechno, ale přitom tam není vlastně prakticky nic dopodrobná, aby to všichni ti laici dokázali pochopit. Z tohoto důvodu, co já si myslím o tom závěru, že jako pozitivně, že v podstatě jakoby tyto síly, které se ve Spojených státech organizují proti skupině Majestic 12, to znamená skutečné systémy, procesy řízení, takzvané stínové americké vlády, někdo ji zná pod různými názvy, ale pozor, Majestic 12 není Deep State, aby jsme si to nezaměňovali pojmy s dojmy, je to něco jiného. Každopádně ten film je důležitý, je to důležitý obrázek a kostička jedné mozaiky, to znamená jeden dílek skládačky, lidé by ho měli vidět, ale neměli by ho brát úplně jako jediný zdroj s tím, já ho teď vezmu, vím všechno a všechno je mi jasné. To byste nepochopili, to byste vlastně jakoby úplně minuli ten hlavní obsahový rámec toho filmu, protože pochopení je potřeba jak ten Souček, tak i některé ty moje články, moje knížky a jistě i zdroje dalších a dalších autorů, pakliže se o tady tu problematiku zabýváte. Takže takhle bych asi na to odpověděl. Pozitivita a negativita, jak to dopadne, je jako ptání se, nebo že se někdo ptá na to, jak dopadne zápas někde na nějakém hřišti, kde jsou daná nějaká pravidla, smluvní pravidla. Takhle se na to nelze dívat, nedá dívat, protože pro nás je hlavně důležité, aby lidé dokázali pochopit to, co se děje okolo nich dnes, nikoli v paralelních prostorech. Protože paralelní prostory, to je na jinou diskuzi.
jsou tam jiné zákony, probíhají tam jiné procesy a obávám se, že pokud si nedokážeme kontrolovat náš vlastní prostor, naší vlastní iteraci, těžko by asi, nebo asi by těžko mělo nebo dávalo nějaký smysl zajímat se, zabývat se a rozebírat i jiné iterační prostory. Takže takhle bych to jakoby vysvětlil. Máme 22.01, no, to jsme na konci našeho povídání. Zřejmě už si už ani nemáme čas vzít nějakého posledního. No, Veka, já si přemluvám. No, on tady čeká. Máme ještě posledního, no. Dobře, tak jdeme na to. Svobodný vysílač, dobrý večer, můžete. Dobrý večer, tady Adam, já vás zdravím, všechny ve studiu. Dobrý večer. Pana Veka, zároveň i v rámci všech posluchačů, svobodného vysílače a čtenářů Ironetu, protože my všichni, co máme domácí zvířátka a miláčky, chodíme do stejného prostoru, jo. A chtěli jsme se zeptat, protože já jsem nikdy nenašel žádnou informaci, že by mohly být ohroženi i tyhle ty domácí zvířátka. Tak to je jedna otázka a druhá, bych se chtěl zeptat, to by jednoduchý. Co říkáte na tu knihu? Můj otec byl muž v černým, o těch potomkách těch fašistů, vlastně, jaký mají technologie, jakou mají moc. Děkuji, za tím všechno budu poslouchat. No, já děkuji za dotaz. Co se týče toho, jestli můžou zvířata onemocnit na koronavirus právě, dneska jsem četl článek, že prý ano, že prý první pes již onemocněl koronavira. No, to jsem četl, již, a kde to bylo? Na nějakém českém serveru Novinky to bylo? Se podívejte, když tak. Takže asi ano, asi zřejmě nějakým způsobem se může ten virus dostat i do, já nevím, psího organismu, možná i do malých zvířat, tak dávat si pozor i na psy. No vidíte, to je dost jako drsný, no, samozřejmě. A co se týče té knihy, tak to jsem nečetl, to nevím. To je, pán říkal ten název, ale já si myslím, že tyhle ty knihy v podstatě asi čerpají, myslím, z podobných zdrojů, jako v podstatě myslím si, je Above Majestic i další vlastně zdroje. A lidé, kteří se o toto chtějí zajímat, tak velmi záhy narazí vlastně na tu skutečnost, že mnoha věcem, které začnou poslouchat, že tam nebudou rozumět. Co znamená, že to nebudou takzvaně popírat, nepoberou. A to je potom zbytečná práce. A když něco vlastně sepisujete a teď lidé to nepochopí kvůli tomu, že rozsah jejich vnímání je limitován někde z nějakých výchozích předpokladů, které jsou dány vzděláním, které jsou dány školami, vlastním osobním rozhledem, tak de facto potom děláte zbytečnou práci, protože pokud něco píšete a lidé vám nerozumí, tak to je potom, jakoby, tak se, jak se říká, úplně zbytečná práce a ztráta času. Někomu to nevadí. Máte novináře, kteří něco píšou, lidé to ani nečtou, protože o tom mají vlastní názor a oni za to dostávají zaplaceno. Tak mluvíme o mainstreamových novinářích, o různých výjezdech, různých textů, které dostanou za úkol napsat a je úplně jedno, jakou má kvalitu. To by bylo i na jinou diskuzi. Ale co se týče, řekněme, těchto knih, a které se zabývají rozborem věcí, které nejsou součástí školních osnov, lidé se dostávají na velice tenký led. A to z toho důvodu, že se začnou setkávat s některými fakty, které jim nebudou dávat smysl, nebudou jim dávat rozum. Jedním z takových věcí, se kterou se velmi záhy, když se začnete zabývat o tyto věci, kdy se tak možná jsme vypadli, nevím, teď se vypadl pan VK, nebo jsme vypadli oba dva. Martine, my se slyšíme? My se slyšíme, VK vypad. V půlce slova. Tak. Vypadl v půlce slova. Doufujeme, že to co nevidět zjistí, aby chudák zbytečně nemluvil. No. Tak, my se asi rozloučíme, já si myslím, že to nemá smysl prodlužovat. Je to škoda, ale myslím, že tu třešničku na dortu si můžeme třeba klidně i nechat na příští pořad. Milí posluchači, my vám děkujeme. Tak, ano, teď se VK objevil. No, je
Slyšíme se, jo, doufám. Teď už ano. Teď se slyšíme. Vypadl se před tím, když si chtěl sdělit ohledně faktů, kterým se nepotkáme ve školních osnovách, a potom se vypadl asi na půl minuty, tak jestli můžeš zopakovat. Aha. Takže jsou věci, které se nenajdou ve školních osnovách a jednou z nich je právě dálková projekce. Remote projection. A právě remote projection je právě jedna z věcí, kterou používá americká CIA. To znamená, je to metodika, která vychází původně z programu, možná vlastně sledujete, nebo v té knize jste viděli, že jsou byly některé projekty, které CIA označovala jako Deep Blue. Tak součástí Deep Blue je vlastně jedna tady z těch metod takzvaného dálkového prohlížení. A to dálkové prohlížení znamená, že člověk, který má schopnosti určitého vyvinutého mozku s některými filtry na určité úrovni, s některými otevřenými filtry, dokáže vidět prostor dálkově, aniž by byl fyzicky přítomen, to znamená, to je projekce, ale, co ještě, dokáže vidět v jiné časové iteraci, respektive v iteraci, ve které je pozorovatel přítomen, ale dálkově dokáže vlastně posunout čas. To znamená, vidí projekci třeba 500 000 let před naším letopočtem dané konkrétní místo. Vidí stavby, vidí civilizace, dokáže člověku, který sedí vedle a zapisuje projekce, dokáže vysvětlovat, co vidí, co zrovna momentálně dálkově vidí v rámci takzvané dálkové projekce. A tohleto, když se s tím setkáte, někde v nějaké knize a vidíte, že používá tuto metodu i CIA a i v rámci projektu MK Ultra a Deep Blue byly tyto metody vlastně zdokonalovány a vylepšovány za pomocí chemických substancí, aby se tyto filtry lépe otevíraly, aby tyto takzvané pozorovatelé projekcí, aby mohly déle a lépe vlastně pozorovat tyto, řekněme, tyto vizualizace, které vidí ve své hlavě, tak nám to otevírá určitý obzor fyziky, která je skrytá veřejnost. Minimálně. Toto se nedozvíte na žádných školách, toto se nepřednáší na žádných školách. Toto je systémem, řekněme, řízení, ke kterému se dostanou pouze lidé, třeba ve Spojených státech, kteří prošli programem a jsou pod kontrolou Majestic 12. Takže to jsou takové zajímavosti, které vlastně ukazují na to, že nestačí si jenom přečíst nebo podívat se na nějaký kompilát, na nějaký film, jako je Above Majestic, ale třeba číst ty tlusté knihy a zjišťovat si tyto informace o těchto procesech, o těchto znalostech, které jsou používány a o kterých se nikde nepřednáší, nikde se neučí. Takže abych tady to uzavřel, máme 9 minut po 10. hodině. Já bych se rozloučil s tebou, Vítku, i s tebou, Martine, se všemi našimi čtenáři, posluchači. Doufám, že se vám to líbilo. No a uslyšíme se opět za týden. Nechci předjímat, ale zřejmě u podobného tématu budeme asi zřejmě řešit další vývoj situace ohledně koronaviru. Uvidíme, co se stane třeba ve světě, jaké další události budeme moci okomentovat. Přeji vám krásný pěkný večer, hezký víkend, úspěšně prožitý příští týden a v pátek od 19 hodin se opět uslyšíme. Do té doby krásný pěkný večer. VK, já ti taky moc děkuju, přeju všem zvládnutelný a prožitý víkend, vy, co chodíte do práce, tak ať to dobře zvládáte, ať to dobře dáváte na ulicích, mezi lidmi, chraňte se rouškami, ústenkami, respirátory, čímkoliv, cokoliv máte po ruce. My samozřejmě pro vás budeme připravovat další vysílání ohledně koronaviru, takže poslouchejte Svobodný vysílač během víkendu i následující příští týden. Měli jsme tu Itálii, Kanadu, chystáme Španělsko, Velkou Británii a samozřejmě i Českou republiku, takže budeme se snažit přinášet také informace od mnohých lidí. Takže zůstaňte s námi. Martine, děkuji mu za vysílání. Hezký večer, milí posluchači, a mějte se krásně, od mikrofonu zdraví Vítek.
Taky, dámy a pánové. No, pořád jsem doplnil o důležité informace ohledně tedy nakažení chřipkou v loňském roce 2019. Ten pořad, který zmiňovala paní Lenka, je to tam, takže si to každý může dočíst a dohledat i zdroj, protože jsem jej tam uvedl. Tak, dámy a pánové, mějte se krásně. Sonja Čifár je nachystaná už s dalším vysíláním, tak ať jí neubíráme moc času. Mějte se krásně, dobrou noc a v pátek příští s Vítkem a z VK, tedy opět z kadaňského studia, pokud se nestane něco neočekávaného, což by se stát nemělo. Dobrou noc, naslyšenou a naviděnou. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.